Dámy a pánové, příjemný podvečer tady výjimečně na kanále Playzone Up. Vás společně se Stratem vítáme u sledování dalšího zápasu v rámci konferenční části ESL Pro League Season 17. No a hlavně zápas mezi týmy Sinners a Nine. To je to, co nás dneska tady společně s Matějem čeká. Ahoj Koty, já tě moc zdravím a samozřejmě i všechny naše diváky. Doufám, že jste připraveni na tenhle ten zápas, ty jsi to krásně uvedl. Jak vidíš, já jsem určitě na ten zápas připravený, samozřejmě klasicky Sinners dresu, jako influencer musím. A jsem zvědavý na to, co nám dnešní zápas nabídne. Bude to BO3, tak jako dva dny zpátky, kdy jsme Sinners viděli v rámci tohoto kvalifikačního turnaje úplně poprvé proti týmu Falcons. Tam se to nevyvedlo, pokud jste sledovali ten zápas, tak dostalo se to až na třetí mapu, ale nakonec Sinners teda podlehli výsledkem 2-1, po tom, co na druhé mapě hráli dlouhý prodloužení, to byl overpass, a na třetí mapě na Enchantu bohužel prohráli 14-16. Teď by to měl být trošičku slabší soupeř a my vám za malou chvíli prozradíme i mapy. Bude se jednat o polský celek Nine. No, my tady máme, co se i oblečení týče, takový zajímavý balans, ty už jsi zmínil Sinners, já tady drobně poflexím s ESL merchem, takže máme to vlastně kompletní, co se týče tohohle kolabu. A uvidíme, jak se dneska vlastně povede československým zástupcům proti polskému soupeři. Takové trošku hraniční derby, trošku připomínka možná těch různých turnajů v rámci V4 a celkových klání mezi těmi polsko-českými týmy. Bude zajímavé sledovat, jestli po té úvodní prohře proti týmu Falcons Sinners dokáží nastartovat svou mašinu a úspěšně porazit tohoto soupeře, a nebo zdali to budou Nine, kteří si odčiní své zaváhání proti týmu Force. Oba celky v tom svém úvodním zápasu šli do tří map, takže asi i dneska se dá očekávat velmi vyrovnaný zápas. To určitě ano, když už se o tom bavíme, tak já teda prozradím ty mapy, ačkoliv teda na HLTV ještě nevidím. Bude se jednat o mapu Ancient, jakožto úplně první mapu, to je mapy k týmu Sinners, i přestože na ní teda předevčírem prohráli, tak teď si zvolili a asi si jdou pro nějaký ten reparát. Nasledovat bude Mirage, což Sinners dlouhodobě říkají, že není jejich dobrá mapa, ale i přestože možná to není jejich nejlepší mapa, tak stále jsou schopni vyhrávat. Navíc teď se vrátil Oscar, to AVPčko tam bude hrát hodně podstatnou roli a víme, že on se umí utrhnout z řetězu. Ostatně byla to, trochu si tvrdit, dost dobrá one-man show i předtím, to je premiéra. Takže tam jsem hodně zvědavý, co předvede Tomáš sám. No, na třetí mapě, případně potom Vertigo, kde bychom se tam dostali. Ty trošku naznačuješ, že by se mohlo jednat o vyrovnanější zápas. Já si naopak myslím, že ty mapy, které tady máme, jsou skvěle odvedená práce v podání trenéra Sinners. A Tomka tady podle mě vybanoval naprostý komfort pro hříšníky. Jako se všema těma mapama, oni můžou být spokojení. Jediný, co tam může být trošku neopatrný, je ta Mirage, ale je to druhá mapa, na Decideru by měly být zase úplně v klídečku, podle mě. Uvidíme, jak to celé nakonec bude na serveru, přeci jenom to je to důležité, tam se rozhoduje a do té doby asi nemůžeme zas tak úplně soudit. Každopádně, na co se podívat rozhodně můžeme, tak je aktuální výzor toho losers bracketu, ve kterém se Sinners nachází. A vidíme, že v případě výhry tak půjdou na lepší z dvojice Endpoint Hank. V té druhé straně toho pavouka pak také zajímavá jména, která tam aktuálně můžeme sledovat. Partizan, Case a právě třeba Falcons, kteří tady už jednou Sinners skalpovali. Nicméně následně v tom čtvrtfinále a pro bracketu nestačili na sprat poměrem 0-2. Takže i počínání tohoto francouzského celku bude velmi zajímavé. Ti se v tom prvním zápase utkají s týmem Permita, takže další zajímavý duel, který případně bude k mání. My ale dneska budeme se zaměřovat hlavně právě na ten zápas týmu Sinners a věřme, že se konečně budeme moci radovat. Ten start do sezony úplně nevyšel, ale přeci jenom co chceš dělat, když Kenny měl na první mapě proti Sinners nějaký snad 14-0, co si pamatuju. Tomu se opravdu ta BO3 povedla, takový zápas, řekněme, opravdu AVP legend, který už si tak nějak zmiňoval s tím výkonem Oscara, a bylo to snad po nějakých necelých 4 letech, kdy se znovu tato dvě jména proti sobě postavila na serveru. Hodně zajímavé, ale věřme, že výsledkově zajímavější pro tu naši československou pětici bude právě ten dnešní duel. Je to tak, vidět Kennyho na serveru po té takhle dlouhé době, Oscara už jsme tam viděli v podstatě před rokem, teď ten poslední rok nějakým způsobem zmizel, ale před rokem jsme ještě viděli Oscara. Kenny už delší dobu byl na lavičce v G2, teď se konečně vrátil právě s nějakou tu nadějí tady s Falcons a hned si připsali takhle úvodní skalp proti Sinners.
Ale Kenny ostatně v tom zápase tolik potom vidět nebyl. Mně připadalo, že Oscar ho přehrával na hodně frontách. První mapa samozřejmě, tam to byl docela stomp, tam jako Falcons relativně zničili Sinners, takže Kenny samozřejmě měl odpovídající výsledky k tomu. Teď ale k tomu dnešku bude to rozhodně zajímavá podívaná z pohledu hříšníků. Pro mě je to taky první zápas, který komentuju letos, takže jsem rád, že mám premiéru právě svým týmem. A doufám, že i společně s tebou, tak si to tady krásně užijem. Vy nezapomeňte označovat Playzone, klidně i Sinners na všech sockách, označujte nás na staríčkách, můžete i nás dělat společně s Kotym. Budeme za to velice rádi, že sledujete a že fandíte. Můžete zaplnit chat nějakýma emotkama Sinners nebo třeba Kotyho tvář. Já tam myslím nejsem, ale Kotyho byste zaspomovat mohli. A jsem tam, hustý. No, takže vidíš. Můžete i nás dva zaspomovat do chatu. A snad už se každou chvíli vrhneme na ten samotný server, kde si to hráči rozdají tváři v tvář pomocí nějakých těch virtuálních zbraní. No, ty jsi tady zmiňoval ten, řekněme, drobně zaostávající výkon Kennyho. On i tak na tom Overpassu Ancientu, což byly ty poslední dvě mapy, letošní první BO3 série v podání Sinners a Falcons, tak i tam byl ostatně první nad svým týmem, ale jak zmiňuješ, vždycky tam Oscar se dokázal ještě vyšroubovat o něco více nad něj a právě Tomáš Šťastný při svém, řekněme, návratu, při takové své premiéře do sezóny 2023 v dresu Sinners, tak byl opravdu tím nejlepším hráčem ze strany liberecké organizace. Věřme, že to i dnes potvrdí, protože znovu na druhé straně na něj nebude čekat vůbec jednoduchý soupeř, co se té AVP pozice týče. Když se podíváme na soupisku aktuálně 45. týmu světa, a tedy právě polskou sestavu Nine, tak je tam jméno Hades, a.k.a. Hades, vyslovíte si to, jak chcete. Prostě borec, který také měl zkušenosti s tou Tier 1 scénou a i on může být velmi těžkým oříškem na to případné rozlousknutí. Určitě, ještě nedávno jsme ho viděli v barvách Ends, teď se teda vrátil do polského celku. Kromě jeho samotného, tak na té soupisce najdete ještě hráče, jako jsou Goofy, Minio, Kay nebo Killar. Můžete občas, můžete klidně znát, já osobně teda znám třeba Goofyho ještě, kromě HDSM, já už jsem taky slyšel. A ten 45. rank světového HLTV žebříčku není vůbec nic škaredého, tak na pozici kouče najdete i potom Piotra Navrotského. Kdyby vás to zajímalo až do takového detailu, ale to si všechno můžete samozřejmě najít, ať už na Playzone zápasovníku nebo na HLTV. Tohle to jsou naši dnešní soupeři. Koukal jsem se i na nějaké statistiky ohledně těch jednotlivých map, když jsem mluvil o tom, že by to měl být pro Sinners víceméně komfort. Okay. Tak skutečně na dvou mapách Sinners mají teda větší winrate, a to jsou Ancient, tam 54% ze 4 map a na Vertigu 60% z 5. Samozřejmě tam nejsou úplně ty nejnovější výsledky, je to vlastně všechno ještě s Forzim v podstatě, ne s Oscarem. Takže v téhleté sestavě nevíme. Jediný, co víme, že Oscarovi kvality popřít zkrátka nemůžeme a nemůžeme popřít ani kvality nikoho jiného ze Sinners. Na Miráži tam trošku zaostávají, s 38% winrate, to proti 62% u Nine, ale díky tomu, že Sinners nemají tu mapu tak dobrou, tak můžou naopak hrát nepředpovídatelně a v tom může být jejich síla. Je to tak, jako já se celkově těším na to, co nám nabídne tahle BO3 série. Já jsem se včera třeba díval i vzhledem třeba k výslovnostem niku jednotlivých hráčů na té polské straně a Nine tak měli hodně zajímavé výkony právě na Ancientu a i hlavně teda na Miráži, ale my už se tady pouštíme přímo do zápasu. OK, tady nám to režie trošku katla, ale my už tady sledujeme stav 1-1 v rámci našeho dnešního zápasu, tak bohužel pistolky jsme nestihli, po pistolkové kolo minimálně v jeho koncovce, ale co je důležité, tak to prvotní zaváhání na pistolkách dokázali Sinners odčinit hned takhle v zárodku. Tohle je moc dobrý, Sinners prohráli pistolky a teď to šok opět svůj koncept dokázal pojistit na zpátek, takže 1-1 srovnáno hned takhle za začátku a za T-side na Ancientu. Velice, velice dobrá zpráva, hrajeme samozřejmě na aktualizované verzi. A téhleté mapy, pokud se nemýlím, a jak jsem dobře koukal na ten béčový site, takže bude za trošičku jiný gameplay, než na který jsem zvyklý, vlastně i tohleto je pro mě premiéra. Tam si nějakého toho kompetitivního zápasu šok teď na close musel spotnout toho hráče, ale rozhodl se radši zatáhnout zpět a zbytečně ho tady nechallengeovat. Teď musí hrát Sinners nice. S těmi zbraněmi nesmí podcenit takovéhle kolo. Jednoduchá práce, šoková AKčka. Další 40 eaglů se ještě nabídne za malý moment.
No, Killer, ten už tam, co se životu týče, takřka skomírá na hranici života a smrti, stejně tak i Minho. Už tam dostal nějaké ty nepříjemné hity, na druhé straně mapy to ale je Goofy, který se tam ještě snaží najít nějakou tu hlavu na Šoka, ale ta přichází přesně z druhé strany a z dílny Maxe Kvapila. A ta zbývající polská trojice, tak teď už asi úplně nemá pozitivní očekávání do zbytku tohoto kola. Šoku! Znovu! Je vidět, že ta zimní pauza mu možná akorát prospěla. Už jsem si myslel, že tohle byla rána od něj, ale samozřejmě tam se nějaký hráč nenacházel, teď poslední Killer. Že zkusil využít momentu překvapení, ale Beastik dobře svému kolegovi kryl ty záda. Sinners s druhým bodem okamžitě navazují na ty vyhrané pistolky, posílají Nine tím pádem do dalšího eka. Ta ekonomika na CT straně nám jasně udává, že tady se žádný nákup jednat nebude. Nás je někdo z hráčů upgradene pistolku, nějakou P250, někdo si třeba troufne i na Deagle, uvidíme, ale spíše bych to neočekával, je tam jeden flash u Goofyho, ten si ještě hráči můžu přihazovat a pokusí se dát o nějaký ten drobený push midu. Tady je opět připravený Šok, který se to pokusí vyčistit, pouze jedna hlava v tomhletom kole, nic víc nezíská. Goofy je ten, který se mu za to pomstí a Zero se to snaží kontrolovat. Teď by si hlavně měli hříčníci uvědomit, na kterou stranu se chtějí vydat. A opět. Hrát to pospolu, já se tady nějak rozhodit tím prvním killem. Oscar zkušeně kontroluje ten jeden smoke a měl by tady mít už přehled o celém tom midu. Tohle to je čistka a poslední hráč by s tím neměl být schopný nic udělat. No, Killer i tak, ale na tomu SPčku nakonec upiluje Zetka. Hlavně AKčko najde. Právě, to může být ještě hodně nepříjemné do případných dalších kol. V rámci toho čtvrtého už by s tím asi mnoho ustřílet neměl. Ale i ten save může být jakousi drobnou náplastí na to prohrané kolo z dílny 9. OK, Killer si najde ještě další kill na Zera. Ale asi Oscar by mohl být tím hráčem, který se o něj případně postará. Baště to tady kouká ještě s Mac 10 pro jistotu do donatu, ale ne, tady už to je pojišťovačka. Třetí bodík na straně Sinners a to za tu teroristickou stranu. Hlavně včera tady v chatu probíhaly různé bujaré diskuze o tom, jak to vlastně teď je, jestli je to víc T-sided mapa, nebo záleží na týmech, nebo jak vlastně to je, tak Straty, jaký je třeba tvůj pohled? Opravdě nerad dělám takovýhle odhady. Předtím mi to připadalo hodně CT-sided, ty všechny ty věci, které přišly, tak jsou hezký, můžou pomoct teroristické straně, ale připadá mi, že jenom dočasně, že by se to nemělo úplně nějak moc zamíchat, prostě se jenom hráči přeučí většinu těch anglů, hodně se změnily akorát timingy, takže podle mě se pozmění meta, nevím, jestli se vyloženě pozměnil úplně balance té mapy, ale to necháme na experimentování ostatně profesionálním hráčům a necháme tady tohleto rozhodnout výsledky. No, teď by bylo prostě dnes dobré potvrdit úspěšný vstup do tohoto zápasu, ten zisk dosavadních třech kol, třeba i získat a podpořit tím bodíkem čtvrtým. Goofy tady koketuje s myšlenkou a možná vzít nějaký ten duel v rámci Kyvy, to se nakonec nestane. A vidíme, že si bude dávat pozor spíše radši na tu rampu, ale to znamená jediné, Kyva v tuhle chvíli padá právě ve prospěch hříšníků. A Oscar, jako ten lodivod celého útoku, už jsem si myslel, že půjde možná na nějaký ten lov, ale tohle celé nakonec končí pouhým pokusem o rotaci ze strany Sinners. Ale na to nečto vůbec špatně, OK, jeden hráč z midu sice zrotoval směrem k tomu Bčku, ale stále je tam připravený Killer v rámci donatu, stále je tam i Hades a právě na tom Ačkovém bombsideu. A tahle dvojice teď bude mít práci. Killer nakonec nachází tu první hlavu na Beastika, ale už ale pokračovat nemůže. Přesně tak. Velmi promptní reakce na straně Zera. A teď musí hráči se nedostali vniknout do toho Ačka a to se moc nedaří. No, Hades se tady postaralo krásné dva fragy. Byl tam sice dobrý trade, ale ten nebyl nic moc platný, protože se hráči nedokázali poradit s dalšími obranci toho Ačkového plentu. No a Zetko, nyní poslední hráč týmu Sinnersu, víš, že nemá moc času, víš, že musí sejovat, koukám, že v té pauze si našetřil pár penízků na takovýhle krásný kerambit. A tak to je teď prohlíží, ale momentálně nemá být moc na co hrdý, protože to kolo Sinners nezískají, Nine se opět probouzí a začnou sbírat body na svou stranu. Naštěstí, co se týče ekonomiky, nejsme žádným významnějším způsobem do toho kola šestého ohrožení, opět je tam full buy, včetně Oscarová VPčka, na které se moc těším.
No a konečně, tady bude mít Hades i s touhletou zbraní na serveru nějakou tu konkurenci. No, tak věřme, že Oskar teď zazpomíná právě na ten zápas proti Team Falcons, kde byl tím stěžejním pilířem celého úspěchu, minimálně tedy počtu těch zdárných kol a případné to je zdárné mapy v overtimeu na overpassu. Klasické to duo overtime a overpass. Myslím si, že možná mapa, na které se prodlužuje třeba vůbec nejčastěji, minimálně v rámci těch pagových zápasů na Faceitu a podobně, mi to tak přijde. Nicméně teď samozřejmě se nacházíme na kolbišti s názvem The Ancient. Mapa vlastně teď už není tou nejnovější aktivním mapulu, po té, co jsme tam mohli sledovat přidání Anubisu. No teď ale Oskar, ten je nováčkem pro tohle kolo minimálně, co se týče hráčů, kteří se zatím octli v rámci killfeedu, je vůbec tím prvním. No a Hades z té druhé strany bude tam chtít najít nějaké ty killy, úspěšně navistíká, ale pokračovat nebude. Výborná práce Zetka, který se vynořil z toho donatu, okamžitě byl schopen najít ten trade, ale Minioker Smoke z té druhé strany alespoň srovná na 3v3. 3v3, Rismouk na CTčko, Zerosol tady bude snažit držet a vypadá to, že touto cestou by tam neměl nikdo jít. Zatím všichni přes ten palác budou hledat cestu zpátky na plant. Šok jde ale pomalinku dozad, bohužel se trošku unáhlil. Naopak, jemu tam našel ký záda, Minio už dostává do toho siteu a teď bude hodně o souhru i toho midového hráče a Oskar to tady řeší naprosto všechno, jenomže teď musel za... úřadovat Zero a to se nepodařilo vůbec podle představ. A i přesto, že tu Minion nedrží ten Diffuse Kit, tak tohle to by měl zvládnout čas. Tohle je obrovská škoda. Oskar s důležitým double killem, ale Zero v tento moment Sinners bohužel nepodržel a máme dorovnáno na 3-3. No, za takového fotbalového výsledku, tady stále ještě tady 3-3, tak Nine vybírají svou první taktickou pauzu. Když už byla ta krátká řeč o fotbale, tak souběžně s tímto zápasem tak bude na našem hlavním kanále Playzone.cz probíhat i FIFA, ale já věřím, že tady jsou opravdu takoví ti srdcaři, kteří přišli podpořit hráče týmu Sinners a že budou fandit hříšníkům, ať se jim povede vyhrát ideálně samozřejmě za toho stavu 2-0 na mapy, přeci jenom Ancient je jejich mappikem a bylo by fajn určitě začínat tuhle BL3 s tou mapou z zády. Nicméně Nine vypadají, že jsou taktéž více než připraveni k tomu zdárně vzdorovat. Přeci jen je to ten loser z bracket, o kterém jsme hovořili před začátkem samotného střetnutí. A když tady prohrajete, tak prostě už dále pokračovat nemůžete. Tohle je poslední šance se udržet turnaj a my věříme, že se to Sinners podaří přetěžit do toho zdárného konce. Zetko na začátku kola 7. tam ale dostává nějaký nepříjemný damage. OK, a Hades. Celá skupina hráčů týmu Nine tady pušuje čepou rampu a setkávají se se solidním úspěchem. Ty pistolky jsou tady téměř bezmocné. Oskar se chopí alespoň nějaká čka, musí tam urvat nějakou hlavu naspět, ale zatím se s úspěchem přílišně nesetkává. Akáčko vyměněno, teď už ho drží v rukou Šok. Ale hledat tady ještě nějakou tu jiskru v tomto kole bude více než obtížné. Goofy připraven tady bránit tu kejvku. Dává tam o sobě ale vědět, což by hráči mohli případně využít. Zatím se jenom čeká. Ty informace tady ale jsou, myslím si, že k žádnému zázroku už nedojde. Šok je minus, zbývá už jenom Oskar. Ten zatím ani nejde moc zvedat to akáčko, snaží se ještě něco vyfajtit s tím díglem. Tohle je otázka času, než tady ký dojde a uzavře celé tohleto kolo. 4-3 ve prospěch týmu Counter-Terroristů, Nine zpět do vedení. A Sinners s tím teď musí něco dělat. Stále můžeme polemizovat právě o té teroristické straně a jejich šancích, nicméně ten celkový rezultát samozřejmě přijde až s nějakým relevantnějším prvkem odehraných map na téhle mapě, takže bude to až záviset od těch jednotlivých statistik, které se nám promítnou do toho celkového dění v průběhu sezóny. Nicméně teď můžeme počítat s tím, že i za ta téčka už uhrajete o něco více kol než třeba v minulosti a to by se Sinners potřebovali odlepit. Oskar na AWPčku, zbytek týmu připraven se svými kalašníkovi. Kvalitní nákup i z té druhé strany, i když poměrně osekaná utilita, možná to by mohlo být případným zdrojem nějakého nezdaru. Ale věřme, že jsou to pouhé mé plané myšlenky, které nebudou vyslyšeny z
ze strany jednotlivých aktérů. Oscar jako první trepuje svůj projektil, také je. Ten končí na 15 životech. I Goofy, Hades, každý tam dostává nějaké ty hity, no bohužel šok, padne k zemi jako první. Takže i přes ten počáteční damage Sinners nakonec nebudou tím týmem, který si vezme open kill do svých kapes. Ale ten postup na Bčko, ten by mohl být díky tomu o něco snažší. To by mohl, ale musí být proveden správně. Jsou tam ještě nějaké ty utilitky, Zero a Beastík drží smoky, Zero k tomu ještě samozřejmě ty oslepující granáty, které by tam mohly poskytnout nějaký ten cover asistenci, ale Sinners se pořád neuspěchají. Zetko to tady bude otáčet přes té spawn, je potřeba si dát pozor na Goofyho, který tady drží tenhle ten hodně close angle, obávám se, že Beastík bude úplně nepřipraven, důležitý trade v podání Patrika, Zero žuběla. Jenomže ty informace jsou teď předané, bomba je spotnutá, 20 sekund zbývá, tady už by měla každou chvíli přecházet nějaká ta rotace ze strany Nine. Uvidíme, jak rychle tady budou CTčka reagovat, Sinners se dostávají blíž a blíž, ale bude se pokládat na poslední sekundy, nesmí se nic pokazit. Zetko, ten deck zemi, bomba už je na sajtu, Oscar tady zajišťuje ten cover. A bomba tíká, to je alespoň minimální dobrá zpráva, je to ale 2v4, Zero je silně rozhitovaný, Oscar taktéž nemá životů na rozdávání, oba dva hráči volí tu stejnou pozici, utility, ty by to tady mohli vydržet sam, vyřešit samotné, ale bude stačit killer, který si došel hráčům dozad a nikdo tam nebyl schopný nalézt odpověď. Bohužel, tak je pátý bod, míří na tu polskou stranu. Tuhle chvíli tak Sinners ztrácí rozdílem dvou kol a navíc ani ten nákup tam nebude nikterak skvostný. Ano, samozřejmě někteří by mohli podotknout, že mají tam dostatek k nákupu jak vesty z helmu, tak i kalašníkou, ale hráči zejména doufají v utilitu, která by v tom případě byla, troufám si říci, nulovou. I proto tak radši Sinners zavelili k nákupu třech Tech Nineů, jedné P250 a Zetka na Deaglu. A s tímto prvním slabším nákupem se budou pokoušet do contest midu a to bohužel vůbec nevychází. Kill Arminio a Hades, každý si tam bere po jednom killu. Druhé strany zůstávají naživu pouze zkušení a ostřílení borci Zetko s Oscarem, právě druhý zmiňovaný, ale není padák zemi. A Zetko jako poslední na tom Deaglu. Tohle bohužel nevypadá vůbec dobře. Co se týče té šance na zredukování náskoku soupeře směrem k tomu jedinému bodu. Tohle bude asi odpikovat. Připadalo strašně komická ta situace, jak tam Mino naběhnul tak sebevědomě s tou M4, vyházel tam ještě pár granátů, na to schytal asi 6 flashů. Začal prostě chaoticky z paniky střílet všude možně, do stěny, před sebe, do smoku, přes flash, vůbec nevěděl, co se děje. Je takový občas Counter-Strike. Stejně si ve výsledku připsal jeden kill a zatím. Tady mají Nine Spreno na cleanen easy kolo. Teďko poslední ještě si užívá tu red animaci. Pět ve svém červeném loadoutu, který už jsem tady jednou vyzdvihoval. Skiny jsou krásné, ale je potřeba vyhrávat i ta kola. A od té doby, co tam Sinners zvládli jedno to kolo čouknout, tak od té doby to nevypadá moc nadějně. Je to s nimi 10-5, ale v tomhle tom případě už se Nine z té pětky posouvají dál. Na ten vyhraný bod s číslem 6. Zetko si tady dojde jenom pro svou smrt, pravděpodobně na ten mid. Uvidíme, jak dlouho mu to ještě bude trvat. Zrovna když od tam hráči utekli, tak si Zetko řekl, hele, tak půjdem. OK, proč ne? Zetko běží, Zetko se tam zkusí dostat, nečekne si levou stranu. A dostane do zátoky, je 6-3. Podání týmu 9 a zatím jedeme dál. Tohleto bylo kolo, ve kterém si dnes neměli moc šancí. Teď s tím dalším nákupem budou opět co více konkurenceschopní. Ale musí to ukázat, musí zase získat nějaký ten hezký open kill. Dříve se o to staralo Oscar, třeba na háčkovém sajtu. V poslední době to ale moc nepadalo a to musí teď Sinners změnit. Jednoznačně, tady se bude muset opět schopit nějaká ta firepower, kterou jistě Sinners mají ve svých řadách. Teď to budou muset ukázat a potvrdit. A ono se to ukazuje, Zero s tím prvním killem, ale Minio s killerem z té druhé strany získávají killy hned 3. Oscar to tak musí tady na tom Ačkovém sajtu zachraňovat. Šok, který už mu tam také může sekundovat, ale bomba bohužel stále dropnutá na zemi. Tam se budou hráči muset propracovat směrem k TC4 a následně ji i položit. Stále ale ta trojice ze strany Nineu velmi blízko, navíc Minio, který se rozhodl opustit tuhle pozici a možná i tak drobně čte tu
posibilní rotace, o kterou se aktuálně Oskar se Šokem starají. Teď si nejsem jistý, jak přesně je slyšet to krokování ve vodě, ale tam zatím ne, tam zatím ne. Takže ten Bčkový side vypadá, že bude tou správnou cestou. No zatím se tam opravdu nezrotoval ani jeden jediný hráč, takže Oskar a Šok mají otevřené dveře na Bčkové položiště. Tohle to je dobré, tohle to získá nějaký ten čas, Oskar je rozhitovaný, je to stále 2v3, ale Sinners mají obrovskou výhodu, oni si budou moci vybrat ty komfortní pozičky, pravděpodobně, samozřejmě se ještě bojí, nemohou vědět, že se tady vůbec nikdo nenachází. Ale jakmile dáš Oskarovi komfort a prostor k tomu začít čarovat si AWPčkem, tak se začnou dít divy. Prvotřídní vypař na tiskovou vzdálenost. Může opět ukázat tu svoji sílu a nedivil bych se vůbec, kdyby tady chtěl jít dopředu. Goofy ještě čekuje nějakou tu agresi, než mu tam zrotuje zbytek týmu. Oskar taktéž kontroluje ten cross, teď spotuje prvního hráče. První střelu samozřejmě nemyslí. Čok tady ještě drží, tahá na sebe tu pozornost, bere další kill. Čok a Oskar, oba dva jsou odhaleni, ale stejně tak je odhalená pozice i posledního hráče na CT straně. Oskar netrefí tuhle tu střelu, nestěl ani vystřelit. 1v1, Minio a Šok. Obou se ví, je tam ale smoke na té bombě, Šok se teď musí rychle repozicovat, Minio tohle to nedrží, toho času ubývá, pokud teď nezačne defuzovat a nezačne to držet, tak tady ten čas nebude, Šok nakonec do toho smoku ten kill získá. A to je jediné štěstí pro tým Sinners, kteří si takhle získají alespoň čtvrtý bod. No a vidíš, co všechno se dá otočit i tímhletím způsobem, byl to Oskar, který otevřel a skvělá souhra těch dvou posledních hráčů. A Minio fejknul, měl tam sice ty nůžky, které mu ale nakonec byly platné asi tolik jako Ježíšovi kleště na hřebíky. Absolutně skvostná práce Šoka s Oskarem, kteří tady doprovodili tým Sinners směrem na ten čtvrtý bod. A Nine možná budou značkovat nějaké ty počáteční problémy. Přeci jen tohle ještě vyšlo na ten samotný nákup s poměrně bohatou utilitou, ale případně do těch dalších kol tam by mohla přijít krize a je to přesně ta modřina, na kterou teď Sinners budou muset zatlačit. Na kterou budou muset najít i tu návaznost a Zero je tím, který otevírá tohle kolo, bohužel i ze strany Killara tam přišel okamžitý trade. No, Zero šel na solo misi, věřil, že tam bude pouze jeden jediný hráč, kterého Zero dokáže zabít. No, zabil, ale nepočítal s tím druhým, takže vytradováno Jest a Minio. Teď naváže ve prospěch týmu 9, 4 versus 3 situace, do které se tady hráči dostávají a asi teraz to budou muset řešit z té nevýhodnější pozice. Oskar nebyl daleko od toho, aby tady nalezl ještě nějaký hezký tap. Ale bohužel třeba netrefila tu vysněný cíl. Tady ale Oskar odchytává Killara, absolutně nepřipravený, i přesto, že tam k tomu kontaktu už došlo. Myslím, že tam Killar musel mít ty informace, potřeba si čeknout tuhle tu pravou a tady nemůže přijít žádný support pro Kie. Tady to musí být perfektně vytradované pro Sinners, ani není potřeba, protože Oskar nemine další ránu, teď se musí sice otáčet, je to 3v2, Oskar pokračuje dál, to je hráč, na kterého jsme zvyklí, to je hráč, kterého Sinners zavolali zpět na pomoc, 2v1. A důležité, nepodcenit další 2 versus 1 situaci, proti ním stojí asi nejzkušenější hráč týmu 9, ještě nedávný reprezentant Enz Hades. Jenomže s AWPčkem do retakeu to není ta pozice, kterou si představuješ, kterou chceš hrát. A očekávám, že nastane nějaký ten game time, mohl by, kdyby tady Hades nezískal tenhle ten kill. Ten mu ještě dal impuls k tomu, aby se vrhnul do té 1v1, ale dobrá pozice od našeho hráče. A Sinners si to tentokrát nenechají proklouznout mezi prsty. Ne, teď to bylo zvládnuto na výbornou a teď už znovu, tedy ten rozdíl na hodnotě pouze jediného kola. A ta možná pauza plnohodnotných nákupů, kterou jsem nějak předznačil, tak teď vstoupila u týmu 9 v platnost. Pohé dvě M4, které tam mají Minio společně s Kajem, doplněno bez podání Killara, dokonce pouze USPčko. Goofy s Hadesem tam mají alespoň ty pistolky vylepšené, ale nic extra to asi nebude a věříme, že to terno na Ačkovém sajtu tak rozpoutá hlavně tandem Shock Setko. Killar právě tím defenzorem s USPčkem, ten by asi neměl stačit na nějaký ten kill. Kontroluje si sice sympaticky ten bus, možná tuší, že tohle Šok se Zetkem budou chtít zkoušet. Tady už byl Šokem spatřen a tohle by měl být jistě ten open, ve který Sinners doufají, ale Killar to tam hraje s tím smokem hodně šikovně. Teď se ještě zkoušel poplešnout.
Ale ani flash do smoku. Nějaký úspěch nepřinesl. Beastík nakonec ten kill nachází Minio, ale z druhé strany a opět double kill, který přináší. Tak tenhle střelec zatím 13-7 hodně pomáhá týmu 9 v obraně. A to je jedna jediná zbraň, kterou tady 9 mají. Sinners měli jeden úkol, dát si na tuhletu zbraň pozor. Teď si dávají krátkou pauzu a za malou chvíli se budou snažit opět dobývat ten háčkový site. Tentokrát je tam Ares, kterého teď sledujeme, ale Minio tam pořád zůstává. Teď už je rozjetovaný, je za tím smokem, půjde ale dopředu. Uvidíme, jak to tady kluci zvládnou. Beastík se asi dostane do toho prvního střetu, snaží se tam poslat nějakou jedničku, ale to přesně žaví. Na zvečer, kdy tady takhle je jedničku poslal někomu z hráčů, nevím, v jakém to přesně bylo zápase. No ale teď to funguje taktéž, Beastík a Zero, každý po jednom fragu. Dostávají se nerz do 3v2 situace, kdy už se blíží, nespatřen dozad. Mohl by najít dobrý timing proti Beastíkovi, tak akorát se tam ale seba dokázal schovat. Teď už Kyovi ale neuteče, nicméně jeho pozice je prozrazená, on nemá žádné utility, ale má stále přesnou mušku. I proti Oscarovi, Zero utíká pryč. No a kdo z koho? Kdy to bude fejkovat? Ještě jednou, Zero bude naproti jumpspotu, je to dostal Link, musí se dát rychle na útěk a Kyo bude hantit. Tohle to by neměl už Ký zvládnout, tady sice nejspíš získá ten kill, nakonec zatím ne. Teďka nabejtí Zera, ale tohle to už určitě vyhrát nemůže. Tady není čas, bohužel, AVPčko usivované, i to je podle mě dobrá kořist pro CTčka. On si to ale tak trošku nevypočítal, moc nevěděl kam odkličkovat, aby nebylo v tom rádiusu položené C4-ky. A jedině dobře, i tak ale nadělal možná větší problémy, než by bylo zdrávo. Přeci jenom předtím kolem tam byl pouze zmíněn jako jediný hráč na té M4-ce. A Nine z toho dokázali vymyslet vlastně situaci 1v1. Pro Sinners, ale ten bod přeci jenom přišel. A to je ta skutečnost, kterou my můžeme alespoň z části drobně oslavit a hlavně doufat, že takovýchto skutečností a příležitostí bude daleko více. 3 kola do konce první poloviny v moment, kdy oba týmy mají u své zkratky právě tu 6, ale v moment, kdy i Minio s Goofim znovu dávají nějakou tu početní výhodu právě ve prospěch našeho polského soupeře. To ale docela často, kdy se jim tohleto dařilo. My jsme ale byli schopni dobře hrát pod tlakem a z těchto situací se často dostáváme. Často právě i díky zásluze Tomáše Šťastného. Ani teď nebyl daleko od toho, aby tam přes ten smouk získal kill. Trošku se bojím, jestli to očekává tady tuto pozici. Samozřejmě, že ne. Ký toho okamžitě využívá, tím se nestahuje, potřebuje si získat trošku času a prostoru, aby to mohlo udělat bezpečně. On v podstatě ani nemusí, kdyby nechtěl, protože tady má stále kolegu, se kterým můžou v této oblasti operovat a nepustí tam vůbec nikoho. Ty úhly jsou tady dost nepředvídatelné, zvláštní zjištění, když tam máte pouze 2 hráče. Je náročné koukat se všude a Goofy toho využívá proti Šokovi. Poslední Oscar tady prohraje taktéž svůj duel a všichni hráči, kteří mohou, tak si upgradenou rychle na kalachy. A 7, tedy i přes ten even poslední kol. Putuje na stranu CTček. A Sinner si přesto, že dlouhodobě. V posledních kolech vyhrávali, tak zase nebudou mít na pořádný nákup. A uvidíme, tak hrát jenom s těma glokama. No tohle je nevyloženě odevzdaná, ale minimálně trošku podaná příležitost k zisku 8. kola do KPS hráčů 9. A tedy jistota vyhrané. Úvodní 15 kol, teď ale Killer, který nachází ten open. Už se nacházíme v té pokročilé minutě 14. kola. Moment, kdy jsou Sinners jednoho chlapa kratší. Beastík, ten tady zkouší následován trojici svých věrných druhů. Jak vyčistit ten mid a spatřil Kaje v tom okně, tady mu dokázal i jednu cinknout. Nakonec Zetko dokončí tu jeho práci a celý tým se dokáže odebrat alespoň k tomu Kalašníkovu. Bohužel Zetko svůj souboj s Hadesem prohrává a tohle by pro Minia měla být jednoduchá práce. Nakonec double kill jedním sprayem, který tam přichází. A 8. kolo, tedy sledujeme na té counterteroristické straně, na straně polské sestavy 9. Tak tady se asi nestalo vůbec nic neočekávaného. Jednoduché kolo proti Sinners, kteří neměli vůbec žádné zbraně. To poslední kolo nás bude zajímat ze všeho nejvíc. Oskar zpátky na AWPčku, 4 kalachy k tomu, téměř plné utility u všech hráčů. Je jednoznačně s tím pracovat, Sinners budou chtít uzavřít první polovinu vyhraným bodem a tím pádem nejtěsnějším možným výsledkem 8-7. Z pohledu counterteroristů.
Ale jestli se jim to podaří, to uvidíme. Opět agrese ze strany týmu Nine na tom Bčkovém plantu, která ale nevychází vůbec podle představ. Dva rychlé killy pro Sinners. Goofy pouze jedním killem odpověděl a 4v3. Úvodní souboj, který po dlouhé době vypadá dobře na naši stranu. A říční se s tím letím mohou čarovat dál. Škoda trefené rány Oscara na tom midu. Ta by je hodně podpořila. Proti tomu je tady AVPčko Hadese, které by mohlo být každou chvíli vyřazeno. No a Zero se o to postará jednoduchou hlavičkou. Bčkový site bez obránců a už tam putuje ta poslední dvojice. Minio a Killer tady budou muset pouze retakeovat. Smoky nám dopadají, Sinners na to jdou zodpovědně. Což je samozřejmě chválihodné. Nechtějí to tady podcenit. Ale Minio díky tomu má nabídnutý takovýhle hezký offangle. Bude si muset dávat samozřejmě pozor na dva úhly. Ale to by tady teoreticky mohl někoho překvapit. Pokusil se projít skrz, to se mu nevyplácí. Killer poslední. A sám proti čtyřem, to bude mít nesmírně složité. No je vidět, že Oscar ze svého angažma v německých mausy možná odnesl do zásoby nějaká ta německá slovíčka, protože tohle kolo bylo jednoznačně Nine pro ty jednotové puše na rampu a nakonec Nine i pro zisk tohoto kola. První polovinu, ale i tak polská strana vyhrává nejtěsnějším možným rozdílem 8-7. No a do zápasu, který určitě Sinners mají ve svých rukách, se vrátíme po krátké pauze. Herní zážitek na jednom místě, to je Vodafone Playzone Arena, nově otevřená v Praze na Chodově u obchodního centra Westfield. Unikátní herní centrum pro kluky i holky jakéhokoliv věku nabízí veškerý servis. 55 herních počítačů, 8 konzolí, virtuální realita, přímé e-sportové přenosy, bar a i bistro se šťavnatými burgery. Přijď si zahrát s kamarády, sledovat e-sporty a hlavně se bavit. Vodafone Playzone Arena je otevřená každý den, tak to doraž očíhnout. Na české a slovenské e-sport scéně unikátní místo pro sledování statistik, zápasů a informací k jednotlivým utkáním. To je Zápasovník. Tak přijď na portál playzone.cz a ať už ti se e-sportu nic neuteče.
Za stavu 8-7 ve prospěch týmu 9 se vracíme zpátky do víru dění na mapu The Ancient, která je tím prvním koupištěm dnešní BO3, které Sinners tedy vyzvou tu světovou, no už vyzývají světovou 45 v podobě sestavy 9, která v tom prvním pistolkovém kole za teroristickou stranu tak se bude v podání HD se pokoušet o nějakou tu prezenci směrem do donatu a bohužel Šokovi se tam nepovedlo úplně najít ten správný timing jako první. Tak Max Kvapil padá k zemi, HD se ale i na druhé straně mapy taktéž dostane. Drobně políčen od Oskara, ale ten duel stejně dokáže vyhrát. To obrovská škoda. No a nikdy neříkej nikdy, pořád se to dá nějakým způsobem zvrátit, ale teď už to bude opravdu hodně složité. Zetko se však zapisuje na listinu střelců jedním killem proti Irisovi, který tady už brání ten bečkový site. Pořád je tam Beastík, který by tady mohl překvapit tímhletím skolem, ale killer rozhodil Beastíkový mířítko a žádné překvapení se tam konat nebude. Zero. Ještě jeden kill, ale vyčištěno. OK. Nevadí, snaha tam byla. První pistolkové kolo druhé poloviny míří pro změnu pro teroristy, což jsou ale opět 9. Takže tady byli Sinners zase neúspěšní, ale ve stejném duchu to začalo i v první polovině. A Sinners hned druhé kolo na to dokázali vyhrát. Myslíš si, že by se tady mohlo stát něco takového? No, rozhodně to mají v plánu, Oscar se scoutou, je tam MP9, Deagly, 5&7. To jsou zbraně, se kterými Sinners rozhodně budou chtít zaúřadovat a získat hned tu osmičku. No, Miňo, ten se znovu bude pokoušet zapsat co nejaktivněji na ten tvůj avizovaný spot mezi střelci. Aktuálně se 16 killy nejlepším střelcem na serveru. Kai je teď zástupce znovu té polské strany, který se bude pokoušet o to vynutit si nějaký prostor v rámci sunroomky. I díky Molotovu tak Beastík musel stavat zpět, nakonec za pomocí smouku zvládne alespoň drobně přerušit ten případný proaktivní postup svého soupeře. Ale 9 jsou připraveni před tím Bčkem. Ne, že by tam měli nějakou extrémní utilitu, je tam pouze jeden smoke na Hadesovi, který tam může vypomoci k nějakému tomu executu, ale Hades se opře spíš o svůj aim, získává ten první kill na Oscara, postupuje dopředu, získá i Sculpzera, Beastík jediný, který z té strany a z výčtu hráčů si jen znajde refrak, ale je prozrazen na téhle své pozici, killer čeká pozici svého soka ve smouku. Nakonec ale souboj prohraje, došly mu kuličky v rámci zásobníku jeho AK-47 a početně rázem vyrovnaná situace. Tohle ale kill takřka za free. Minio si tedy připíše už svůj 17. zářez na pažbu v rámci tohoto zápasu a Šok se Zetkem těm nezbývá asi nic jiného, než je na pouze sejvovat. Alespoň nějaký menší ekonomický damage se tam Beastíkovi podařilo natropit. Není to ale nic, co by tu mělo významně ohrozit, ale tohle to už by mohlo. Tohle to si hoši dobře nespočítali. Dvě AKčka minus, jako by nic a zůstalo už pouze jedno u Miňa. Tohle to trošičku těmi penězi zamává a podívej se na to, všichni musí překupovat, což by nemuseli. A to dává se nás velikou šanci, samozřejmě ne v tomhletom kole, ale hned v tom následujícím. Jo, vlastně i teď, kdyby udělali další ekonomický damage, i teď s těmi Deagly a lepšími pistolkami. Pořád je to něco, co jim z dlouhodobého hlediska může hrát solidně do karet. No, znovu vidíme tu prezenci na midu, je to důležitá část téhle mapy, kterou jednoznačně chceš mít pod kontrolou kor v tom plném nákupu, když víš, že tvůj soupeř může mít maximálně vylepšené pistolky, tak zabezpečit si právě ten mid je více než důležité, vzhledem k tomu, i kdyby třeba se odleli projevit nějakou tu proaktivní stránku svého pleje. Ale nic takového se nestalo, ve čtyřech reprezentantech zůstala česká organizace v blízkosti Ačkového sajdu. Beastík osamocený právě na tom Bčku, zatím nespotnul jediného ze svých soků, kteří už sále tou kejvou budou pomaličku, ale jistě blížit dopředu. No na tohle je potřeba dát si pozor, dobrý Šok. Brantní střela na Hadese, tam mu tady zajistí ještě jednu pistolku k dobru. Tohle to je další crossfire, který by tady mohl být vytvořen. Beastík by se mohl ocitnout v nějakých problémech, ale zatím k tomu nedochází.
Smoky Utility, všude, Bčkový set vyčištěný, nikdo se tady nezmohl na jakoukoliv reakci. Až teď Oscar, k tomu ještě jednou šok, právě s tím Kalachem. Najednou je to 2v, je dvojka, ve které Killer má pouze jeden jediný život. Navíc Zetko má Kalach, tohle to můžeme brát jako normální hratelnou, jedna vedová situaci. Plus, je k tomu ještě šok navíc. Minio píchuje ven a Zetko, bezchybná rána, zůstává už jenom Killer s jedním životem. Na dost prekérní pozici, tady se bude tradovat velice snadno, jakmile šok získá to info. Tak Zetko bude mít už jednoduchou prácičku, to se podařilo, no a podívej se na to. Sinners, jakoby nic, vytáhli zázrak, no a získávají osmý bod, především díky tady šokovi, který tam vybojoval to AKčko. Výborná práce, osmý bod tedy míří na stranu česko-slovenského týmu a vlastně vzhledem k vítězství na tom posledním mečer, tak tedy i česko-slovenské jedničky, tak věřme, že tady ukáží ještě o něco málo více ze svého umu. Velmi rychle se z bracketu přesouváme zpátky na server, kde už nám pomalu, ale jistě započne kolo s pořadovým číslem 19 a Sinners mají jednoznačně lepší nákup než jejich soupeř. Nine tam nemají dokonce byť jedinou primární zbraň a celý útok bude stát zejména právě na těch díglech. No, dígly, to je ten největší kryptonit právě týmu Sinners, takže si na to musí dát ohromný pozor, aby tady zbytečně nenabídli svým soupeřům nějaký ty jedničky. A většinou to jsou ještě úplný šílenosti, který zkrátka neočekáváš. Žádný defaultní playe. Šok nejvíce vytažený na midu, je tady ale úplně sám, takže musí být hodně opatrný. Oscar hituje první ránu na Goofyho, otevíračka jde v náš prospěch. Tady si pravděpodobně nabídne ještě nějakou další, šok si to se Zetkovým flashem krásně drží, nikoho nenechává projít, Tomáš už si tady věří na to, že zkouší jinou scoupy. Ten sice nehituje, ale se svým díglem to zatím zvládá, oba dva hráči jsou rozhitovaní, chtěl to ale ještě hit. Jeden navíc, oba dva sice dokázal rozdělat, ale ani jeden další kill si tam potom už nepřipsal, nicméně Beastík to dodělá za něj. Devátý bod pro Sinners. Na jsme na tom kontaktu, teď mohou Sinners dorovnat. Já mám takové tušení, že tohle je nakoplo, já si myslím, že to jedno kolo, které vyhráli jenom z Deagle, tak jim dodalo strašný confidence. Teď toho využívají, získali další kolo, teď je to full buy versus full buy, Oscar zase s AVPčkem, ten už je rozestřílený, to víme, Šok to taktéž cítí. Z DCTčka si myslím, že budou mít kluci našlápnuto dobře, teď to musí akorát potvrdit a prokázat. Aktuálně Sinners nejenom mohou, ale možná si dovolím použít i termín musí, protože nechceš pustit Nine už v té pomalu, ale jistě blížící se koncovce do nějakého výraznějšího odskoku. Samozřejmě, kdyby Sinners na svého soupeře v rámci 20. kola nestačili stále, je to v úzovkách pouze o dva roundy, ale zase promítne se do toho ta ekonomická a psychická situace, znovu by to nemuselo být vůbec šťastné a pojďme tedy podpořit kluky, ať dokáží srovnat na ten 10. bod, ať tady znovu jsme svědky smírného stavu a případně i toho dobrého comebacku, který je tady určitě potřeba. Je to mopik týmu Sinners a nechceš úplně začínat i druhou BO3 sérii s prohranou vlastní mapou. Už jsme to tady zmiňovali, proti Falcons na vlastním výběru v podobě mapy Nuke nestačili poměrně jednoznačně. Teď je ten herní výkon o něco lepší. Pojďme tedy pokračovat v těch dobrých kolech, pojďme si nacházet jednotlivé příležitosti a nakonec to tam může cvaknout. Pomalu, tady najednou táčí na ten Bčkový side, pouze dva hráči připravení. Beastík a Šok, Beastík a Zero, pardon, teď jsem se tam podíval. Teď budou mít hodně náročné, nějaké ty kontaktní utility tady přijdou a bude to na nich, jak se dostanou do hry. Zero první, s prvním killem, velice dobře, zatím tam ještě není odhalený Beastík, teď už ale ano, ten se nezmůže vůbec na nic, hráči jsou odsmoukovaní a taktéž nemají moc co dělat. Tak použil šel na snadno předvídatelnou pozici a tím pádem tam dostal prefire a Zetko v této pozici následuje. Teď ale dokázal získat skoro i transfer na to dalšího hráče. Bohužel ale nedostatečně rychle, pár životů tam Miňovi ubral, ale na kill to nestačilo, tím pádem se nám Oscar odsytá v jedna versus trojce, na kterou si věřit nebude s AVPčkem. A saveovat v této pozici je rozumná volba, jenomže si musí dát pozor, tuší, že by se mu tam někdo už mohl nacházet i v zádech. Což je velká pravda.
Tím pádem se zdržuje tak nějak v půli cesty. Každý krok navíc by ho mohl to AVPčko stát. A to se přesně stalo. Hades se ho tady pokusil získat, ale bomba řekla ne. Unlucky. A jsou to takové ty komické situace, které ti někdy případně mohou stát i kolo. Samozřejmě Hades jakožto primární sniper, tak samozřejmě i díky zkušenostem z té tier 1 scény, tak má vybroušený aim i s ostatními zbraněmi, ale možná by i sám, co nejradši pálil právě za pomocí té okřídlené AWP zbraně. Ale odstřelovací puška nebude v tomhle kole, ať už na straně 9, ale ani na straně Sinners, kde to dokonce jsou pouze vylepšené pistolky u jednotlivých hráčů. Zero dokonce musel jít pouze na to USPčko. Bude to asi on, který půjde do příštího kola pro nákup AVPčka pro Oscara. Tak věříme, že i za pomocí těch horších zbraní se tady klukům ze Sinners povede alespoň upyšlat třeba tak 2-3 soupeře v ideálním světě, pak samozřejmě vyhrát celé kolo. No, to se s nás řekne, než udělá, samozřejmě s touhletou výbavou. Zase, close range Molotov, ten by tady mohl pálit podle mě za chvíli i Zera, no. Dobrý pozdrav od Beastíka. Ale jeden pozdrav divy nedělá. 4v2, opět pro T-čka a ty další pistolky se do hry moc nezapojují, Oscar a Zetko. Zůstávají sami, Oscar jenom s pérou tisícovkou. Klasicky, asi jeden z mála profesionálních hráčů, který hraje právě tuhletu pistolku a preferuje nad tu SPčkem. Snaží se tam dostat alespoň pro ten Deagle, to se mu nepodaří. Sice cinknul na Kie, ale to tady nebude nějak podstatný rozdíl. Aspoň jeden pokus od Zetka a taky poslední pokus od Zetka, který tady uvidíme. 12-9, Sinners se vzdalují té výhře, naopak jejich soupeři se přibližují. A mluvil jsi o tom před pár koly zpět. Nechceš pustit na ně do koncovky a oni se do ní pomalu dostávají. Tohle je jedna z těch posledních šancí a možností, které Sinners mají k tomu, aby ten rychlý postup zastavili. Nelze nesouhlasit, i proto hříšníci sahají po volbě double up setupu. Zetko jako typický, ten sekundární sniper se teď bude chtít ukázat za skvěce, možná na nejlepším světle. Přeci jenom po tom zranění, které se mu stalo, tak se potřebuje rozehrát. Samozřejmě těch 15 killů je jasným důkazem, že mu vůbec nic z jeho inku skillu neubylo. Ale bylo by super, kdyby ještě více dokázal svůj tým podpořit a dotáhnout k tomu vítězství na vlastním mapiku. Každopádně pro kolo 22. to byl Oscar, který vzal ten první kill. Šok, ten se tady možná drobně prozrazuje, Miňo by tak mohl najít ten kill, to se i stane. A Beastík tam bohužel nebyl připraven na ten trade, stejně tak jako vlastně Šok na tu prezenci až takhle v blízkosti svého soupeře. Co se ale počtu týče srovnáno na 4v4 situaci a Nine se stále drží v jakémsi defaultu. Možná teď nám krok jednotlivých hráčů naznačují, že se bude jednat o B-čkový site. Tohle to měla být důležitá rána od Oscara. Ta tam sice přišla, ale bohužel kill už nikoliv. Killer si s ním hravě dokázal poradit. No a teď je to celé na zerovi. Hráči mu tady budou probíhat přes ten smoke, ale Goofy to tam zajistí a podrží i... Teda svým spoluhráčům 4v2 ve prospěch týmu 9, Zetka a Beastík zůstávají poslední, jakmile vidíte Zetka s VIPem. Je to jasná známka toho, že se tady o retake jednat nebude. Pouze save, 13. boty na světě, Sinners nemají ekonomiku na to, aby nakupovali a proto musí zachraňovat tyhle ty zbraně a ani ten save dvou zbraní jim úplně nepomůže k tomu, aby jejich nákup v dalším kole byl perfektní. Můžou tam dropnout nějaké dvě zbraně, jeden hráč tam bude hodně zaostávat, ale budou to s největší pravděpodobností forsovat. Toto to mělo být AKčko, kterým by si kluci ještě vylepšili nějakou tu výbavu, ale bohužel Beastík tady zaváhal. A tohle to už je kritický. Safe jenom jedné zbraně je prostě málo. Je to Vipo, OK, ale pořád je to málo. Stále jsou to ale tři kola, která zde Nine musí překlenout k tomu, aby se mohli radovat z uzmutí mapy soupeře.
té první mapy dnešní BL3 série. A samozřejmě to je ještě cesta relativně daleká, i přestože Sinners do kola 23. půjdou jenom s jediným AVPčkem, nebyl by to první případ, kdy se něco takového podařilo tomu znevýhodněnému týmu urvat. Bude ale potřeba dávka, možná i štěstí, ale každopádně vybroušeného aimu a bohužel Zero jako první prohrává svůj duel s Hadesem, který nakonec přidává killy 2. Oscar s Beastíkem také minulostí tohoto kola padá, také i to samocené AVPčko. A tady to nevypadá, že by se Sinners měli vydat na tu cestu za 10. bodem. Naopak Nine, ty už čeká na červeném koberci a na pedestálu vystavená 14. Jo, jak tady píšou někteří lidé v chatu, 16-14 pro Sinners, z toho by bylo takové klasické typické score, samozřejmě. Z toho lower bracketu tady říčníci čarovali už mnohokrát i těmito, ať už overtimeovými nebo 16-14 výsledky. Rozhodně by to bylo pro ně docela typický, ale budou potřebovat vaši podporu. Zkuste ještě zaspamovat nějaké ty Sinners loga do chatu, ať to kluci aspoň takhle nějak pocítí. Budeme věřit tomu, že to pocítí. No a pojďme fandit až do posledních momentů té první mapy. Doufejme, že se na ní ještě nějakou chvíli zdržíme. Zetko až k poslední hráči naživu, ale ti už neovlivní vůbec nic. 14, jak které se zde bavíme, se stává realitou v tento moment, no a Sinners půjdou do plného nákupu odteď, to už musí být perfektní, jinak uvidíme minimálně overtime. Jsou tam M4, mohlo by tam být AVPčko, nebude tam, vidíme 5 a M4 nakonec. No a vůbec bych se nedivil, kdyby teď Sinners vymysleli nějaký proaktivní play, možná něco i na styl, co jsme viděli od Nine v té první polovině. Nějaký push na Bčkové rampě, něco takového očekával bych, že tady Sinners budou mít, které tyhle ty akcičky nacvičené na svém mapiku. A zkusit nějakou tu drobnou proměnlivost tempa, nějakou tu změnu celého výzoru, to je přesně to, co by se hodilo a co by bylo fajn. Beastík, ten teď doslova proletěl z Cavey až na ten mid, tam pouze ale vypomohl molotovem, který přibrzdí celou prezenci hráčů ze strany Nine, ale podívej se, Killer, který už se tam dokázal dokonce propracovat do templu. Ty A-holes nebo Ačkový long seteli jsou totiž úplně vyprázdněné, co se týče jakékoliv přítomnosti defenzorů. Na druhé straně mapy tedy před Bčkem Davidska je odchytil Zera. Ale se dnes jakoby četli celou záležitost, do kterou se Nine pokouší, bohužel Oscar ale nestačil. V tom souboji na HDS Minio navíc připisuje i Beastíka a Zetko Shock, znovu tento tandem poslední naživu. Ale mají dobrou kontrolu právě kolem toho Ačkového sideu, kdyby se tady povedlo odchytit třeba i Plentra, tak by mohlo být ještě na nějaké to drama zaděláno, ale Hades kontroluje přesně tu pozici, ve které se Zetko nachází. Ani tenhle jiggle nepomohl k nějakému rozptýlení polského snajpera a vypadá to, že Nine si nám tady dojdou bohužel pro 15. bod. No, Zetko tam měl ještě šanci něco vymyslet, ale Hades pohotově. Stejně jako v předchozím kole, i tentokrát 2 killy. Bezproblémově si tady poradil s tou Ačkovou obranou. A zůstává už jenom Shock, který zase bude saveovat, alespoň ta M4 poskytne trošku naděje do následujícího kola. Ale Hades se v tuhleto chvíli zdá být opravdu nezastavitelný. 25-13, Goofy tady sebere i tu jednu zbraň. A tím pádem nákup na naší straně bude skutečně tristní. Chce to šest kol, dostat se do prodloužení. Jak reálně to teď vypadá, posuďte sami na základě toho Bizonu a Famasu, které tam drží Oscar, Zero a Beastík. Bizon jsem ve hře na téhle úrovni neviděl už pěkně dlouho, musím říct. Ale je to taková znouzecnost, tady Sinners zkouší prostě koupit všechno, co půjde, aby měli možnost dorovat co možná největší procentuální šanci na úspěch. Ale bude to stále velmi složité, i tak Beastík možná zkusí překvapit Kaja, to se povede. Let's go Bizon, let's go. No bohužel to byla Hades, který otevřel celé tohle kolo ještě několik desetin vteřiny před tím killem Beastíka směrem na Shocka. A to vlastně pouze trade takový, řekněme, co se počtu na serveru týče. Ale 4v4, Beastík pick-upuje to AKčko po padlém Kejovi
A rotuje směrem možná k midu, případně i na ten Ačkový site. A tohle je dobré čtení celého postupu polského soupeře, protože ten se žene těmi Ačkovými holy, tím Ačkovým longem. Teď už v tom plném počtu došel tam i Miňo, který byl drobně spožděn na tom postupu za svými spoluhráči. Nicméně Ačkový bombsite bohužel v tuhle chvíli kompletně vyčištěn od jakékoliv přítomnosti hráčů Sinners. A tady by to mělo být bezproblémové položení bomby. Podívejte se, hlavní postup toho retakeu směřuje přes ten temple, ale Zetko dobře dozad nachází alespoň Miňa. Teď je to navíc Beastie, který připisuje i HDS a Goofy. S Killarem jsou tak na to sami dva, ale bohužel je to Goofy, který získává hned dva killy. Nakonec je to ale Beastie s 13, který zůstává naživu. Quad killem ukončuje tohle kolo a zatím Team 9 první mapu nezíská. Ale Goofy nebyl daleko od pravdy. Klasika, prostě Sinners si to nechávají na poslední chvíli. Všechno je pod kontrolou, Beastie. Který nám ze začátku této mapy trošičku zaspal, tak teď se zase vrací. Naopak jeho kolegové už trošku zpomalují na tom tempu, ale tímhletím kolem si vždycky potřebují ten impuls, potřebují nějakou iniciativu, kterou se vrátí zpátky do toho zápasu, nebo která odstartuje jejich šňůru kol. A jakmile něčím začne, nechci jim zase dávat úplně plané naděje, ale věřím, že oni na to pořád mají. Jako reálně to je prostě to, co si dnes většinou dělají, je ten příběh, který často píší. Nikdy neříkej nikdy, dokud tam nesvítí 16, pomalý postup většiny hráčů a za malou chvíli nejspíše i bomby na zádech Goofyho směrem k tomu Ačkovému sajtu. Tam se teď nachází Zetko, ale ne příliš nadlouho opět. Kdo jiný by to mohl být než Heidi s tím AWPčkem? Možná to bylo lehce naivní píkovat, když víš, že proti tobě stojí takhle ostřílený sniper. Ačko na mou chvíli teda bez jakékoliv obrany, pouze Oscar tam bude koukat, ale tenhle ten smoke mu katne vizi. O, zero, Oscar, každý po jednom killu, 4v3, nic není ještě ztraceno, molotovy, které nonstop padají za site, ale je potřeba se na ten site hlavně dostat. Na to zatím na tolik nemysleli, jen hráč tam vyběhl, zero klidně i do toho molotovu, tomu nedělá vůbec problém, připojuje se ještě jednou Oscar, posledním hráčem je Goofy, ani ten nebude stačit na Oscara. 11 na světě, 4 body zbývají. Let's go! Pojďme si pro to. Ten comeback jednoznačně visí ve vzduchu. Proč by to Češi nemohli zvládnout? A samozřejmě i částečně Slováci v podání Zera, který se tady dokázal zatím blízknout 14 killy. Líbí se mi ta týmová vyrovnanost v rámci jednotlivých zabití na straně týmu Sinners. Bohužel, kdyby jejich killy vylétly do výšen stejně jako v podání HDS nebo Miňa, tak by to bylo o to příjemnější. Takhle se říšníci drží drobně při zemi, ale kdyby to mělo znamenat srovnání na 15-15 a případný comeback v overtimeu, já se zlobit rozhodně nebudu. Ale musíme doufat, že i navzdory třeba tomu pavasu v rukách Zera tak přijde úspěch, ale bohužel Bčková obrana hned v počtu dvou hráčů na straně se nespadá. Beastie by teď ale mohl získat ten kill na Irise. Nakonec ale jeho shoty nestačí na uzemnění tohoto polského snajpera a Iris bohužel má dobrou pozici, odchytává Zetka a 4v2 situace v 27. kole, navíc zabezpečený. Bčkový side a tohle položitě se bude znovu získávat velmi složitě. Šok poslední, 1v4 pro libereckou Antep Machine, minimálně co se sídla organizace týče, už znamená alespoň první kill, nakonec přijde i druhý, ale třetí se čtvrtým už byly na šokovy síly. Killar nakonec bere ten poslední kill a obrovská škoda, že se nepovedlo comebacknout na vlastní mapě, ale hold, taková je realita a Sinners se budou muset pokoušet o úspěch ve zbytku tohoto zápasu. Je to tak, BO3 stále nekončí, první mapa nám tady nerozhoduje o celkovém výsledku a my se tím pádem uvidíme na další mapě, kterou je Miráž. O tom, jak to bude vypadat dále, to se přesvědčíme za malý moment po krátké pauze, takže nikam nechoďte, zůstaňte s námi, napište nám i třeba vaši predikci do chatu, jak si myslíte, že se to tady bude dál se Sinners vyvíjet, jedno víme už jasně, je to 0-1 a Sinners budou muset Miráž urvat ve svůj prospěch, jinak se tady s celou konferenční částí ESL Pro League Season 17 bohužel rozloučí, takže budeme věřit, že se jim to podaří, vy nikam neodcházejte, za malou chvíli se opět uslyšíme na druhé mapě.
Herní zážitek na jednom místě, to je Vodafone Playzone Arena. Nově otevřená v Praze na Chodově u obchodního centra Westfield. Unikátní herní centrum pro kluky i holky jakéhokoliv věku nabízí veškerý servis. 55 herních počítačů, 8 konzolí, virtuální realita, přímé e-sportové přenosy, bar a i bistro se šťavnatými burgery. Přijď si zahrát s kamarády, sledovat e-sporty a hlavně se bavit. Vodafone Playzone Arena je otevřená každý den, tak to doraž očíhnout. Na české a slovenské e-sport scéně unikátní místo pro sledování statistik, zápasů a informací k jednotlivým utkání. To je Zápasovník. Tak přijď na portál playzone.cz a ať už si se e-sportu nic neuteče. I'm done.
your worst nightmare. Cause I ain't taking no losses, and I don't even care what the cost is. Are you prepared for the forces I'm about to bring? Cause I'm the boss of all bosses. I penetrate your thoughts and fill them with doubt. You gon' feel where I'm coming and feel what I'm about. If they come in with the drama, I'm wheeling them out. Cause I ain't about to have somebody here stealing my clout. I keep my friends close, enemies closer. Cause that's the way it is and the way it's supposed to be. Anybody can see there's only room for one, and that one is me. Plenty tried, plenty failed. Too many times I seen plenty bail. And there will be no surprise what I'm about to do when you are looking through my eyes. See many go, see many come. Seen that they won't bring it to me, son. Try me if you want, but won't be any fun. I'll take the challenge, I'll beat anyone. I'm the one, I'll be quite clear. Bow down to no one, I'm right here. I get it in, I don't fight fair. And guess what? I'm your worst nightmare. I'm your worst nightmare. Are you prepared? I'm your worst nightmare. I know you're scared. I'm your worst nightmare. Are you prepared? I'm your worst nightmare.
Dámy a pánové, tak my už se pomalu, ale jistě vracíme zpátky do zápasu mezi týmy Sinners a Nine, který dospěl pomalu, ale jistě do své druhé mapy. Bohužel na mapiku týmu Sinners, a tedy mapě The Ancient, se nepovedlo domácí jedničce získat tu výhodu úvodní mapy a s týmem Nine tam prohráli rozdílem pěti kol. 11-16, tak věřme, že na mapiku soupeře v podobě Miráže se povede našim klukům o něco lépe a že třeba Oscar si vzpomene na to, jak mu to střílel proti Kennymu a jeho bandě a znovu nám tam doručí nějaký ten solidní výsledek killu a naopak, že se třeba takovému Hadesovi úplně dařit nebude. Tak, já myslím, že Hades, a hlavně doufám teda, ne, že myslím, hlavně doufám, že Hades už veškerou svoje firepower vypotřeboval na té první mapě, tam těch killů měl víc než dost. Na Miráži, ačkoliv je to polské mapy z polské strany, tak by se to mohlo lehce pozměnit, ale uvidíme, jak to celé bude, hodně nám napoví i samozřejmě pistolky, které zase někomu pomohou do začátku té jednotlivé mapy. Nejsem si ani jistý, kdo teda bude začínat za jakou stranu, to taky zjistíme hned za malý moment, nebo ty to mezi tím najdeš. Ale jedno je jasný, Sinners teď prohrávají 0-1, jak už jsem říkal na konci, budou to muset urvat a já jim dávám docela vysoký šance. Podle mě můžou být nepředvídatelní na Miráži, myslím si, že, nebo vím, že Zero má rád Miráž a i přesto, že tam na ní nemají nejlepší statistiky, věřím tomu, že jsou schopní zahrát a ve výsledku Miráž je hodně často coin flip. Je to tak, Miráž v podání CTček, za které tady Sinners budou začínat, tak by mohla být o něco příjemnější mapou než právě Ancient, kde se v úvodních 15 kolech Sinners museli představovat CTčka. Byla to jejich mapa, stranu si vybíral soupeř, tak věřme, že tady za defenzívu to tom Kejsovým svěřencům půjde o něco lépe než v případě té předešlé mapy. No a tady už to vypadá, že dokonce stihneme i přímo to pistolkové kolo, tak se příliš nezdržujme a pojďme asi přímo do akce, protože v tuhle chvíli se nám hráči rozbíhají po tomhle koubišti. Je to tak, mapa Miráž nám právě teď startuje, už vidíme Goofyho, jak se tady line-upuje první smoky a tím pádem je nám asi jasné, že se bude jednat o ten Bčkový side. A menší klasika na této mapě, ačkoliv to není, pořád ještě raz dvojka. Tři hráči týmu Sinners jsou tady ale připraveni, jako by to trošku Sinners očekávali, no a Zetko je tím prvním, kdo si tady připíše zářez, killer okamžitě vrací zpátky. Tady je Beastie, který to zatím úplně nedává, každopádně Oscar mu tam pomůže. A je to 4v2, teď jenom opatrně, Oscar se snaží pušovat dopředu a to společně se Zerem funguje na výbornou, 1-0 pro Sinners a velice s přehledem zvládnuté. A první kolo v podání Sinners, Bčková defenzíva, která zafungovala tak, jak měla, nikoho si tam nenechali kluci projít na close. A ani ten bomplant jim nedovolili, což znamená, že nějaké bonusové penízky tady pro T-side nebudou. Teď tedy vyhrané první pistolky v rámci téhle BO3, což znamená jediné 33% úspěšnost v téhle disciplíně právě pro hříšníky. A věřme, že na ten úvodní skup dokáží navázat. Oscar jako první bere kill v rámci kola druhého. Zko zero, okay. Double Z, to je už ale dvojka, která na Ačko nepustí vůbec nikoho. A ve velmi rychlém tempu se Sinners posunou na výsledek 2-0. Tak tady nám možná kluci ukazují, že tahle mapa bude mít úplně jiný scénář než Ancient. A že na mapě Miráž se Sinners dokáží prosadit a doprovodí nás i do Decideru v podobě Vertiga, které, když zazpomínáme na tu dobu, kdy Oscar ještě předtím hrál Sinners, tak bylo opravdu fantastické. Je to tak, za doby Oscara v Sinners měli Sinners úplně nejlepší vertigo a právě poslední je se odprolí, tak ho hráli a dokázali tam překvapit několik světových celků. Právě proto doufáme, že se na tu třetí mapu podíváme, protože tam by to mohlo vypadat úplně jinak. A tím samozřejmě myslím lépe. Zatím 4v3 situace, ačkoliv je tam hodně rozhitovaný. Jenomže ta početní převáha se ještě zvětšuje a s tímhletím už bude těžké něco vymýšlet. Ale hodně bude záležet na tom, kam tady Nine zamíří, protože poslední dvojice se nachází na Ačku a tam míří i bomba, tu drží právě Key. 6 životů a bomba je dropnutá, zero, ale mezi tím ztrácí svůj život, je to na Oscarovi. Na předchozí mapě by mu to víceméně šlo, teď musí ale předvést 1v2 klač. Takže si je tady dost zvláštní smoke a hraje to
hodně netradičně. Vypadalo to, že dokonce bude chtít kolem toho smoku pušovat a tam se pokusí překvapit. Zatím teda ale drží pouze na ten Close to Hell a čeká, než mu tam někdo přijde. No, věřme, že tam třeba i někdo nakoukne, přeci jen dřív nebo později tam hráči Tibu 9 budou muset jít, Oskar už si dokázal poradit právě s Miněm. A teď ještě Killar, bohužel ten se pro Oskara nenachází na tomto spavnu, případně v paláci, ale Oskar tuší, že nakonec by se mu z rampy přeci jenom i poslední soupeř mohl tak nějak ukázat. Killar ale tady má drobnou výhodu úhlu, nakonec nikoliv, Oskar si to pohlídá a nakonec je to taky třetí kolo do tábora Senec, které přichází. Výborná práce Tomáše Šťastného, 6-1 a hlavně triple kill ve třetím kole, které znovu posílá ekonomiku týmu 9 do obrovských problémů. Oskar je naprosto nekompromisní v takovýchhle situacích, s jakým klidem to zahrál, hodil si jeden smoke. Hned po smoku tam píknul, získal jeden kill, což mimochodem byla krásná ukázka jeho aimu, nejenom s AWPčkem, ale i s Kalachem. Další molotov a potom krásně na klid, tím jiglem získal informace a poslal tam hlavu. I přesto, že o něm ten poslední hráč už věděl, tak Oskar stejně dokázal být rychlejší, byl přesnější. A opět se ukazuje, proč je tak dobrým hráčem tady, ale Killar, ten překvapuje naopak Beastíka na tom Bčkovém siteu. B jako Beastík, ale přesně tenhle ten site nám v tuhle tu chvíli padá. Je tady ještě Key, který pušuje na druhou stranu, bomba je pořád ještě čeká a nejsem si jistý, kam tady úplně poputuje. Nicméně, Nine jsou v početní převaze, nevím, jak se do ní dostali s těmi teky. Se jim to ale nějakým zázrakem podařilo, no a teď je to 3v3. Hráči se cinkají tam a zpátky, tady je Oskar, který svoji ránu nemine. 2v1 proti Hadesovi, který bude pokládat C4 na Bčkovém sajtu. No, je to ale 1v2, věříme, že nepůjde úplně ve stopách Oskara a že ve srovnání s českým sniperem, tak teď Hades nedokáže vytěžit maximum z téhle pozice. Bohužel Zetko tam je na 12 životech a padá jako první k zemi. Teď Oskar, ale i ten bude nakonec skropen na onen svět a zásluhou toho nejzkušenějšího, tak nakonec Nine berou i tu jedničku na svou stranu. To je trošku škoda, ale tak samozřejmě nejsou kapela, aby vyhrávali úplně všechno, takže věřme, že se znovu dokáží promítnout do toho celkového skóre co nejdřív. Oskar do kola pátého s AWPčkem, Zetko na tlumené M4, zbytek týmu na Deaglech. No, vlastně Zero tam má ještě 5-7, tak věřme, že i třeba tohle bude ta smrtící kombinace, která bude znamenat čtvrtý bod. Předpokládám vypustěný Oskar, že chápu, zatím tam na ně nemáme kameru, ale je to tak, Oskar. Samozřejmě, dali mu AWPčko, řekli, pojďme udělat ten play, krásně nacvičeno, Sinners. Překvapují Killara, první kill v naší režii, no a teď se tam ještě podívá i Beastík, tohle bude od něho timing, jestli stihne vzít tu zbraň, nakonec se tam nedostal, netrefil svoji ránu. Takže nejenom, že nebyla zvednutá ta M4 Beastík, nám dropuje k zemi a tím pádem se to celé vyrovnává opět, 4 proti 4. Na Bčku stále zůstává Oskar, uvidíme kam budou chtít jít 9. Ti ještě vyčkávají, hrají to default nic, získávají, nebo rádi by získávali ty informace. To co získávají však určitě, to je mob control a ten jim pomůže se potom dál rozhodovat, jestli budou jedním či druhým směrem. Sinners však nechtějí zůstat pozadu. Koukni se na tohle, Šok si tady vytahuje rampu. Bez nějakých problémů, tohle to měl být a mohl být kill proti Hadesovi. Bohužel tam Šok nebyl dostatečně precizní. Zatáhl se zpět, protože to bude chtít pokoušet ještě jednou, Zetko je odhalený. A Nine už teď budou vědět, o jaký polonákup se tady jedná. Šok dobře s další hlavou, ještě Zero, ten nebyl očekávaný, nice. Goofy tam dropuje taktéž, to už je bomba. Podruhé na té stejné pozici, škoda Zetka, který to tady úplně nezvládl, ale Oskar by to mohl zachránit. Ani to se neděje, Miňo pokračuje dál, je tady ještě Key, 20 sekund, ani to ne. Teď zbývá na to, aby se tady hráči prostříleli proti Zerovi, uvidíme, jestli budou probíhat ten smoke, Zero. Tady ale nedokáže zachránit toto kolo ve prospěch Sinners, dvojka putuje na stranu 9. A i přesto, že mu tam hráči probíhali přes smoke, tak bohužel nebyl Patrik schopný zareagovat. Roská smůla, ano, Zero tam měl k dispozici ten armor s helmou, takže nemůžeme hovořit ani o nějakém výrazném M-punchi nebo něco takového. OK, tady je dobré lítačky, které nám ukazuje produkce.
rámci ESLK, ale samozřejmě my věříme, že teď budou lítat třeba i nějaké ty kille ve prospěch hráčů Sinners. No, Beastik tady ale s USPčkem toho asi mnoho na Bčku neudoluje. Samozřejmě byl by to ten ideální scénář, ale ještě na tom Bčku úplně sám. Podívejte se, proti Mac 10 Goofyho absolutně bez šance a zbylá čtyřice hráčů ze strany Sinners tak až teď opouští Ačkový site, bude si to hasit směrem přes rampu, ale asi žádný výraznější zásah do toho celkového výsledku z jejich strany teď už nepřijde. Tohle bude třetí bod pro stavu 9 a znovu se nám to tak srovná. Navzdory skvělému začátku, tak se dnes bohužel jakoby přišli o nějakou tu flow, jakoby jim zvlhnul střelný prach a v tuhle chvíli tak bohužel pouze vymýšlí nějaký ten zajímavý setup v rámci top midu. No, tak mě zajímá jenom, jestli tady ještě třeba něco urvou. Okay. Dírá si kulem přes tu krabici, radši tam koukají. Oni se tady snažili čekat a urvat ještě nějakou tu pistolku, ale tohle to nevypadá. Jako úplně úspěšná mise, minimálně ti tři hráči tam získali to, co chtěli. A poslední se dal na útěk. 3-3, opět zase vyrovnáno. A Sinners musí začít hrát. Ty tři body jsou prostě málo. Není o ničem ještě rozhodnuté, ale jsou to oni, kteří nám tady ztrácí v této sérii. A musí zabrat. Opět klasický default. Nine tady zatím hrají kolo co kolo to samé. Jeden hráč kontroluje top mid. Tři hráči teď před Ačkem, jeden před B. Killer konkrétně se stará o underpass, kde je ale smoke, protože na midu si naraz vymýšlí už v tuhletu chvíli nějaký ten counterplay, kterým by mohli trošku rozladit své soupeře. No ale bude se na to Ačkový execute smoke do paláce, teď nepozastaví celý tenhle ten útok, vyběhl tam Key, odhaluje Zera pod palácem, ten by byl buď změnit svoji pozičku, nebo to teď musí bejtit na sebe. Zetko přidá ještě jedno, Oscar přichází na pomoc na ten Ačkový side, i přesto, že tam hoří molotov, tak Zero dokáže urvat ještě jeden kill, ale to info je předáno a skoro toho využije, i když poslední nemá nárok. No, minuta na časomíře, ale tohle se pouze ponese ve znamení, jíří se na třech životech. Zetko, hoříš. OK, ale dva životy stačí k tomu získat assist, protože šok si tam nakonec právě pro jíří se došel. Oscar, tak si vezme právě AVPčko po svém padlém soupeři a Sinners tak se znovu dostávají do vedení. Možná to je taková ta typická strategie povolit přitáhnout. Poté, co Sinners získali ten úspěšný start, tak nechali drobně zazářit i svého soupeře a teď by to bylo ideální doprovodit třeba do nějakého fantastického výsledku 12-3, ale možná tohle je takové drobné sci-fi. To možná je, ale je to sci-fi v procesu, které se právě teď píše. Necháme to na hráčích, jak to tady celé vymyslí. Shock operuje v oblasti midu a chce jít ještě dál dopředu. Drobný support od Zetka ze shortu sice přichází, ale nevím, jak by tam byl Zetko schopný refragnout, kdyby to Shock úplně neukočíroval. Jeden smoke ne a zatím žádná velká presence, na kterou by hříšníci měli významnějším způsobem reagovat. Pořád tady hrajeme okolo těch úvodních sekund a úvodních utilit, které se vyhazují. Jak na zisk nějakého toho kontrolu nebo na zpomalení těch útoků, abyste je tlačili do posledních sekund. Kde už je to potom pro Tčka hodně nepříjemný. Smoke do okna, molotov, Shock ale nestihl vytáhnout zpátky tu zbraň, Zero. Bere do paláce jeden kill, Hades traduje zase zpátky, výhoda pro teroristický tým, ale Oscar je tam nenechá na dlouho a opět nám dorovnává. Každopádně Ačko je bez obránců. A toho teď budou chtít Nine využít, Killer ještě ubírá prostoru z toho konektoru, Oscar se nezdá, Oscar tady pořád čaruje kolem těch smoků, jsou sice hráči všude kolem něj, ale jemu to vůbec nevadí, protože on může hitovat i noscoupy, i scoupy, cokoliv mu přijde pod ruku, tohle to už ale noscoupit neměl, no a teď doplatil na ten nejnovější update AVPčka, který mu znemožnil střílet a musel tím pádem přebíjet. Killer poslední v 1v3, ale získal rovnou dva fragy a BC, teď zůstává proti němu. A dost dobré pozici na tom Ninjovi a tady nemůže být očekáván a taky, že není. Pátý bod jde pro Sinners. A i přesto, že ten poslední scalp v tomhle kole si ukořistil Beastík,
klobouk dolů před Oskarem, co tam vymyslel v tom konektoru, i přesto, že měl k dispozici naprosté minimum prostoru. A hráči byli všude kolem něj, stejně z toho vybrustil jako naprostý král. No, páté kolo je tak na světě a znovu problém, co se nákupu týče ze strany týmu 9. Tohle je přesně ten scénář a výzor, který tady chceme vidět. Věřme, že teď si Bčková obrana dokáže poradit i s tou skutečností, že se před apartmany nachází Killar společně s Goofy. Za nimi případně ještě i Hades připraven s nějakým tím smoukem a dvojicí support flashu. Mystik už si připravuje celou svou půdu pro práci a možnost případně jít do střetnutí se svými soupeři. Nakonec je to Kay, který získává první kill tohoto kola, šok, ale i z druhé strany uspěje proti Goofymu. Oscar právě na Kay dokáže navázat, ale je to Killar, který se tady vynořil ze smoku a dělá Mystikovi problémy. Naštěstí Oscar ze shortu dokázal zaskočit na výbornou, tenhle flíček už sice nepadne, ale alespoň je připravená 2v2 situace, která je stále hratelnou. Zetko se bohužel nevynořil úplně v ideální chvíli z toho marketu i tak, ale svůj souboj dokáže vyhrát. A teď Miňo, 34 životů. Věřme, že hráč, kterému se dařilo zejména na té první mapě, tak teď tuhle početně nevýhodnou situaci nedokáže opanovat. Je to ale hodně o timingu, on se tam Miňo možná dostane včas na to, aby byl schopný Zetka spotnout. A šok přitom nemusí nic tušit, zvlášť teď, když zabral tenhle ten úhel, Miňo už prošel. A nebude tady očekávaný, tohle to je hodně nepříjemný, zvlášť když se podíváš na ty životy, Zetko i šok na 22 životech, tady je Miňo, který zabíjí šoka. Zetko teď bude tancovat kolem sajtu, 20 sekund, Miňo mu tam ale nadupal, Zetko toho může využít, takže tady jeho pozice pořád není prozrazená, tohle to je perfektní, Zetko ví všechno, co potřebuje, Miňo se tam vrací nice. A ukázal bok, no a ten bok se mu stane osudným. Velké štěstí momentálně pro Sinners a předcházené obrovskou smůlou. Tohle to byl hezký setup, který tam kluci zvolili. Dobře si to kryli do kříže, ale ten timing prostě nevyšel. A skoro na to kluci to kolo prohráli. Bylo to opravdu velice, velice blízko. Naštěstí Zetko zakročil v ten správný moment. Miňo mu tam nedupal a tím pádem se to hrálo příjemně, ale no, bylo to rozhodně rechberoucí pro každého diváka a fanouška Sinners. No teď Beastik, který je za pomocí toho Deep Nadeu alespoň drobně poškádlý Killara. Ten tak končí na 59 životech i díky tomu tak Zetku v kill bude o něco snažší. Tohle byl možná konce pokus o One Way, který tam přišel ze strany Killara. Ano, byl to teroristický smoke, který tam stále ještě okupuje nějakou tu část kolem okna v rámci Bčkových apartmánů, ale prostě na tomhle levelu už ty One Way zas tak úplně ideální volbou nejsou. Tady si na to hráči dávají pozor, stejně tak jako Zero na Miňa z konektoru. Ten bohužel se dokáže o jediného slovenského zástupce v aktivní soupisce týmu Sinners postarat a Hades se svou dalekonosnou střelou na šoka taktéž uspěje. Teď je to ale odpověď z druhé strany. Zetko 100% proti Miňovi a teď Kai s Hadesem, kteří budou chtít řešit za pomocí svých týglů tu nepříjemnou 2v3. Jsou připraveni před rampou. Je vidět, že Sinners úplně nebudou kontestit přímo ten Ačkový site. A je to tak Oscar, který to má celé pod svou dirigentskou hůlkou, který za pomocí AVPčka si tam bude chtít případně poradit s plentujícím hráčem. Ještě Beastik, tam rotuje pod ruku. A je to tak hodně dobrý setup, který by tady měl určitě zaznamenat i 7. bod pro Sinners. No, vždy, když máš takhle dva hráče u sebe, tak to, co je nejpodstatnější, jestli to AVPčko hitne či nikoli. Teď už se ale do popředí dostává naštěstí Beastik, takže bychom se nemuseli dostat do žádné problematické situace. Hades v konektoru stále vyčkává se svým díglem. A mu teoreticky může za mou chvíli dojít Zetko a taky pravděpodobně přijde, ale tohle to bude muset být okamžitá hlava. Hades misuje nakonec, tam ten kill přece jen přijde, smoke na bombu. Hades se pořád ještě snaží, tohle to stále nebude zadarmo. Vystík, naštěstí tenhle ten kill neodevzdá svému soupeři a tím pádem hned po defizu. Tady se dnes připíší 7. bod. Hades se snažil, co musíli, stačili, dva fragy si tam připsal, ale na kolo to nestačilo. 7-3, máme o poznání blíže k tomu, abychom vyhráli celou první polovinu. Jeden jediný bod tam chybí. Ale nebude to zadarmo, další full buy, který tady bude Sinners bránit v tom zisku dalších kol. Už se ale rozjeli, teď
hlavně pokračovat, i když proti vám nebudou pistolky, ale budou proti vám opravdu plnohodnotné zbraně. No a jak to říkám, tak to Sinners podcenit jednoznačně nechtějí. Okamžitě si kolují taktickou pauzu, něco jim tam Tomka zase poví a budeme pokračovat za malou chvíli v zápase. No ale rozhodně to předešlé kolo nebylo pro Sinners zase tak v suchém triku, nebo v suchém dresu, chcete-li, jak by se dalo očekávat. Tam Hades konektorů dokázal vymyslet hodně zajímavé komplikace, které nakonec skončily až tím, že Beastík to musel na 10 životech celé zachraňovat. Ale povedlo se, to je ta důležitá skutečnost. Teď se Sinners budou muset ale popasovat i s plným nákupem svého soupeře. Hades na Vipo, zbylá čtveřice borců připravena, kromě plné utility i se čtveřicí Kalašnikovů. Aha, tedy o něco složitější nářez, který tady aktuálně bude na Sinners čekat. Keller, který si chce prorazit cestu dolů do toho Andru, ale tam jsou Sinners připraveni hned ve dvojici hráčů Oscar. Nakonec ten šo dokáže proměnit. Hades tady za Smoukem asi nedostane úplně příležitost zazářit. Je to však Kay, který dokáže Ačkovém sajtu získat ten prvotní kill i z té ofenzivní strany a přesně na tenhle kontakt, na tenhle popud Hades jde dopředu Oscar. Ten ale dokázal výborně přečíst pozici svého soupeře. Teď jen aby Show dokázal eliminovat Hadese. To se sice na první dobrou nepovede. Naopak polský střelec tam ten hit doručí, ale Zetko už posílá na onen svět Goofyho a pozor ještě na tuhle rotaci. Tady si Nine zkouší trošku přemostit celé tohle kolo přes Bčkový site. No a Beastík jako Bčkový anchor, tak se tady budou muset dát pozor. Nevím, jestli očekává právě Hades v tomhletom flanku, ale má zatím dost dobrou pozičku, až teprve teď ho Hades spotnul, možná to tam dokonce zakoloval někdo ze spoluhráčů. Hades se tady točí, tohle jsem se bál, ale navazovačka tam nepřijde, 1v2 z pozice minia. Tohle to už jsme jednou viděli, byl to právě Hades, který tady s tím Kalachem takhle 1v2 klačoval. Tentokrát proti němu jdou Zetko a Oscar, každý asi z jiného směru, jak se tak koukám na ten radar, bude jim to ale ještě chviličku trvat, než tam dojdou, jeden skrze market, druhý přes API. Zetko tady s největší pravděpodobností získá všechno to info. Oscar s VIPem to nebude mít vůbec jednoduchý a toho času tam pomalu, ale jistě ubývá, zatím nevidím ani ten defuse, Oscar musí jít rychle dopředu, misuje první střelu, snažil se ještě vyměnit. To nemyslíš vážně, že tohleto minio hitne ve skoku? Bylo to ve skoku nebo už stál na tom autě? Podle mě to bylo ve skoku. No je to možné, ono... Bohužel tady nemáme k dispozici replaye, takže si to úplně nemůžeme potvrdit nebo vyvrátit, ale... I tak, i kdyby stál na tom autě, tak... Hodně solidní zásah, který tam aktuálně ten borec doručil. A je to hlavně zásah, který znamená, že se Nine dostanou znovu do akce, čtvrté kolo, které už tady přijde. A Minio, opravdu, musíme jej pochválit, buďme upřímní, tohle byla fantasticky zahraná situace, možná i s drobnou dávkou štěstí, ale to k tomu Counter-Strikeu patří. Minio nejprve eliminoval Shoka a poté dokázal položit bombu a úspěšně klačnul i tu 1v2 situaci. Co chceš s tím dělat? Tady prostě se musíš sebrat, uznat, že tohle třeba soupeři vyšlo a soustředit se spíš na ta další kola, která přijdou. Stále je tady oč bojovat a i přesto, že v kole s poradovým číslem 12 to pro Sinners není nikterak skvostný nákup a navíc ani ten coin flip směrem do Bčka úplně nevyšel, tak se tady klidně můžeme dívat i na nějaký ten výsledek atakující desítku na straně hříšníků. Execute Ačkového sajtu Sinners zkusili jít pro ten Echo Gamble, ale ten nevychází. Všichni na B, teď střemlom zase naletí na opačnou stranu, aby třeba retakeovali proti té položené bombě. S jak velkým úspěchem se tady setkají, uvidíme za pár chvil. Do Goofy pouští tam spray Oscar, alespoň jedna tečka na Goofyho. Bomba ještě pořád není položená, já myslel, že jo. Je lepší vždy položit bombu předtím, než zabijete posledního hráče, protože to jsou zase bonusové peníze. A to tady hezky Nine udělali, takže pouze jeden jediný kill, jedna jediná smrt, která tam přišla do tabulky pro tento celek. A Sinners budou opět navazovat s dalším plným nákupem, ačkoliv Beastíkovi tam nějaká ta lepší zbraň nad samopalem už chybí. Jsem P9, ale na Bčkovém sajtu se dá taktéž hledat co vymyslet, takže to by nemusel být zase takový obrovský problém. Je to hodně o tom, jakou pozici tam zvolí.
Shock jako první sice padnul v zemi, ale Hades dokáže eliminovat i Zera v rampě. Obrovská to škoda, která tady znovu znamená početní převahu 5-3 na straně týmu 9. A je vidět, že polská strana hodně ambiciozní, co se týče cesty k tomu šestému bodu. Oskar jen tak tak utekl hrobníkovi z lopaty, tady AD se nedělilo mnoho od toho úspěšného fliku. Zetko Bístík Oskar stále ale trojice Mohikánů, která bude chtít uspět i proti převaze soupeře. No bohužel tenhle execute kompletního háčkového sajtu asi znamená jediné, a tedy pokus o save a případné ušetření jednotlivých zbraní do okola 14. No tohle to vypadá jako jasná volba. Škoda pořád ta MP9, která tam zůstává u Bystíka, ale to nebude, jak jsem možná říkal, nějaký veliký problém. Větší problém jsou zase Nine, kteří comebackují a stahují ten náskok Sinners. První polovina stále ještě není vyhraná. A kluci se to tím pádem pokusí dodělat. Hned jakmile to bude možné, zatím se nám tady ale turistický celek schopuje a budou to chtít být oni, kteří to tady dotáhnou. A ještě pořád mohou úvodní 15 urvat ve svůj prospěch. Miňo, hodně blízko Bístíkovi, uvidíme kdo z koho na close range, kdo se podívá tím správným směrem. Miňo tady vyflikoval, vůbec nevím kam, ale Bístík se takhle alespoň upgrade na AKáčko, to je rozhodně dobrá zpráva do tábora Sinners. No a my tím pádem vstupujeme do 14. kola. Stále bez AVPčka, na to prostě finance nejsou. A na nějaké lepší zbraně taktéž ne, možná tam budou dropnuté famasy. To je dvojice Shock a Zero. Vidíme, jak to tady kluci ještě vykomunikují. Jestli vůbec něco, možná ani to ne, oni vypadají, že zůstávají s pistolkami. Což je zajímavý rozhodnutí. Prostě šetří na to poslední kolo, aby tam měli perfektní full buy. Proti ním Nine samozřejmě plně vyzbrojení. No a opět, dva hráči na midu, Zetko a Oskar, kteří tady koukali, a Hades úvodní ránu mysnul, což je pro Sinners jedině dobře. Je však potřeba dát si pozor na ten underpass, Zetko tady fajtí, rozdal tam nějaký damage, ale pouze zase 75, to není ještě kill. Tady Bystík, vypušovaný na Bčku, získá jeden frag, zatáhne se zase zpátky, tento hraje velice dobře, 4 versus 4 a máme opět dorovnáno, problém tam jsou pořád ty zbraně. A nákup, se kterým tady Sinners nemůžou nic moc vymýšlet, když ty zbraně prostě nemají. Bístík se tady poposkočil. Hejdy, co za to okamžitě trestá. Na Bčku zůstává Oskar, to je ta jedna jediná zbraň. Podpořená ještě Šokem s Deaglem. Pro Šoka je Deagle samozřejmě taky plnohodnotná zbraň. To je něco, o čem jsme se už přesvědčili nemálokrát. Ale bohužel otevřená dvířka na Ačkový site. Tady nikdo z hráčů Sinners nebude schopný zavřít. A ten tandem Shock Oskar, který se v tuhle chvíli nachází na Bčkovém sajtu, tak asi přijde trošku pozdě na party, která už se teď odehrává kolem Ačkového položiště, a tohle teritorium je jasně zabráno jednotlivými puškami ze strany týmu 9. A znovu je to taková ta Counter-Strikeová klasika na té, řekněme, třeba tier 2 úrovni a hlavně i třeba tier 1 úrovni, kde se prostě saveuje za takovýchto situací. Tady by byl holý nesmysl pokoušet se takřka o cokoliv. Obrovská škoda, Oskar na 17 killech, z druhé strany jeho konkurent na AVPčku Hades na killech 11, ten si vede dobře, co se řečí čísel týče. Ale zbylí hráči si zatím ne a ne úplně chytnou tu slinu, ještě Zetko Zero se drží od Shocka, bychom ale na Miráži určitě třeba mohli očekávat o něco málo více. Teď se ale může blísknout, může se blísknout v kole 15. a tady vůbec tom posledním, které nám counterteroristická strana v podání Sinners minimálně v úvodních 30 kolech nabídne. Tak co, můžeme si hodit mincí, kdo tady uzavře první polovinu. Osmička je na spadení, máme tam AVPčko na obou stranách, let's go. Pojďme do toho, opět uvidíme se, jestli někam půjdou agresivně, dělali to několikrát na rampě, hráli i na midu, trošku proaktivněji. Ne vždy se to úplně vyplatilo, často je to Hades, který tam přijde a vypleská s AVP, což není nikdy příjemná zkušenost. Oskar teď na close tohleto míňo bude chtít projít. Jo, zkušeně věděl, že si tohleto může dovolit proti Oskarovi. Udělal to, vyšlo to, okamžitá otevíračka.
pro agresivní celek, Šok tady ještě vrací přes ten smoke, Zero na to naváže. Uvi se však dostává na schody. Okej, okay, nevím jak tady Keller dokázal zabít Šoka. Ale šlo to, Zero taktéž vytradovaný, 2v2, aby to nebylo jednoduché hned v závěru té první poloviny. No a Retake tady bude muset přijít, uvidíme jak rychle se tam dostane BC. Trošku jsem se obával toho píku, ale je až moc daleko. Jeden flash, který tam letí, další flash je BC, píkuje CTčka, Iris. Zkoušel hodit jinou scope, to se mu nevyplácí, ale hned jakmile si zazumuje, tak je to instantní hit. Mám teď 1v1, Hades ví přesně kam se dívat a Zetko tady zkrátka nestačí. 8-7 ve prospěch týmu 9. No a tímhletím stylem nám tedy první polovina končí. No a bude na obou týmech, jak se z tohoto scorelineu odpíchnou v druhém pistolkovém kole. Herní zážitek na jednom místě, to je Vodafone Playzone Arena, nově otevřená v Praze na Chodově u obchodního centra Westfield. Unikátní herní centrum pro kluky i holky jakéhokoliv věku nabízí veškerý servis. 55 herních počítačů, 8 konzolí, virtuální realita, přímé e-sportové přenosy, bar a i bistro se šťavnatými burgery. Přijď si zahrát s kamarády, sledovat e-sporty a hlavně se bavit. Vodafone Playzone Arena je otevřená každý den, tak to doraž očíhnout. Na české a slovenské e-sport scéně unikátní místo pro sledování statistik, zápasů a informací k jednotlivým utkáním. To je Zápasovník. Tak přijď na portál playzone.cz a ať už ti se e-sportu nic neuteče. Netrvalo to zas dlouho a jsme zpátky s druhou polovinou mapy Mirage zápase mezi týmy Sirs a Nine. Pro nový příchozí musíme připomenout, že bohužel říšnici nestačili na svého polského soupeře na první mapě, kterou prohráli rozdílem 5 kol 11-16. Teď ztrácí pouhé jediné kolo a za teroristickou stranu je tak čeká úkol, který můžeme nazvat v uvozovkách jednoduchým. Jednoduchý v praxi ale vůbec nebude, otočit zápas proti tomu polskému týmu, který jim chce stát v cestě
za případným vysněným postupem do EPL Season 17. Vidíme tady dvě války, které teď budou bránit tady tenhle ten Včkový side, stejně jako Nine, tak se Sinners pokouší o tu samou stranu mapy Mirage. Uvidíme, jestli jejich příběh bude ale úspěšnější. Beastík se snaží otevřít, to se nedaří, jeho dva kolegové, kteří jste za ním, tak teď už leží na zemi. Goofy a Killer se o to starají, Shock s tou bombou pořád ještě stojí v apech, možná to bude dokonce otáčet. S tím se Zetko nachází teď už v jungli a dobře tady katuje tu rotaci. Tohle to je hodně zajímavá pozička, která by tady mohl využít, pořád je to ještě hratelné, nenechte se mýlit, 2v3. Ale hráči zkrátka neví, kde se tady kdo nachází, Killer dropuje na zem. A Zetko tam bude chtít jednoznačně pokračovat i dál, je potřeba si jenom dát pozor na toho obránce Ačka, který nebude chtít dovolit bomplentu. A vypadá to, že kluci na tohle to všechno myslí a proto se pohybují pospolu. Zetko se teď přidá k Šokovi a půjdou teda na Ačko ve dvou. Zetko si tady hezky vyspotoval to CT, precizní práce v podání Jindřicha Chyby, který ale tentokrát nechybuje. No a Goofy, poslední na V2. Sinners tady mají nakročeno dobře, hezký tap, ale ten netrefuje. A Goofy se tam hrdá. Vrhá střemhlav, snaží se tady najít co možná nejrychleji ty killy, které se mu tady nabízí, točí se sem a zpátky. Ale to stačit nebude, Zetko je ten, který se stane hokatem, 3 killy pro něj. No a 14 killů celkově zajišťují opět srovnání v tomhletom zápase a 8-8. Sinners však mají tu jasnou ekonomickou výhodu do dalších kol. Moc důležité. Je to tak, tady se přesně něco takového možná od fanoušku Sinners čekalo, že přijde, protože byla to dost možná jedna z mála podmínek pro úspěšný comeback, vyhrát ty pistolky a přesně tohle se nakonec povedlo naplnit. Teď jenom pozor, nezaváhat proti scoutce v rukách HDC a samozřejmě čtveřici Deaglů, které tam mají jeho spoluhráči, Kai, který je proaktivní, co se týče paláce. Ale nemá zatím žádnou práci ve svém crosshairu. Naopak Bčková defenzíva v podobě Killara s Goofym by tam mohla mít nějakou tu prácičku. Možná i Miňo poměří své síly se Šokem. Nakonec tomuto duelu tady zatím nedochází. Už tam ale Šok také schytal jednu chuťovku. Beastík ale nedokáže Miňa odchytit čas ještě před popnutím toho smouku a nakonec tak situace 5v5 na přeživší hráče stále zůstává. A pozor na Goofyho, ten v tom ledru by mohl rozdělat nějakou paseku, protože za Killarem už v tuhle chvíli právě i Miňo dokázal dorotovat. A tohle může být ještě i jakási nepříjemnost pro hráče Sinners. Oscar prozraze na téhle pozici, Goofy ale misuje tento shot, naopak... Hejdy se na Beastíka nemyslnul a teď už i Goofy si přišel pro svůj reparát. Killar navíc odchytává Zetka jako první kill na tom Bčkovém sajtu. Zero ale z druhé strany důležitá práce, našel tam ten refrak. Bomba by měla být co nevidět položena, ale to už Miňo zkrátil počty týmu Nine i Oshoka. Zero tak musel opět jít do akce a teď je to 3v3, kterou hráči na serveru zahrávají. Sinners ne a nenajít cestu k položení té bomby, stále se tam Zero bojí případné prezence některého ze soupeřů, ať už na backsideu nebo v marketu, a to bude stát Oscara život. Kej, co nevidět, si tady dojde, možná i pro ten další kill, a tohle je obrovská škoda. Tam Zero měl možná věřit svému prvotnímu úsudku, jít si pro ten bomplant, protože takhle Beastík v 1v3 prostě neudělá vůbec nic. To je přesně to, čeho jsem se obával, že je tam Beastík na midu až příliš daleko, nebude schopný se tam dostat, nebude schopný podpořit své spoluhráče na tom sajtu. A Zero tam měl jasně obavy, nechtěl plantovat okamžitě, i když mohl a bylo by to zrovna safe, to samozřejmě nemohl vědět. Místo toho začal plantovat až potom, když už mu tam šli hráči ze všech možných koutů a okamžitě potom plantu ho dokázali usmrtit a potom tu bombu zneškodnit. No takže Nine odvrací ten výsledek z pistolek a hned na to se taktéž ozývají a zase si berou jedno kolo do tabulky. To by bylo moc jednoduchý, kdyby si nestačíš vyhrávali, že jo, takhle. A vyhrávali by to, co mají vyhrávat. Takže klasicky, to jsou Deagly, které tady hříšníky položí na lopatky. No a reakce, ta přijde jenom z Glocky. Jedním Galilem v rukou Beastíka, ale to je vše. Tohle to Hčko navíc bolí více, než by mělo. Zetko a Oscar se okamžitě poroučí, Beastík taktéž. Poslední dvojice tady asi žádný zázrak už neudělá, ok, dropnuté AKčko, Iris běží zabít alespoň toho plantera, Zero se o tohleto postaral, Šok ale pořád
může ještě něco vykouzlit, tohleto Ečko nevím, jestli se mu nestane fatálním, nakonec ještě ne. Ještě si tam Šok chvíli zastřílel, ale ani to nemělo dlouhého trvání. 10. bod pro Nine. Tohleto je škoda. Sinners se dostali daleko, vzhledem k tomu, jaký měli nákup, tak tohleto kolo je relativním úspěchem. Ale nemůžou tady hrát jenom na pokládání bomby. No, 10. bod. Oblíbený dvouciferný výsledek, zejména pro jednoho z našich slovenských kolegů, a tedy pro Joshua, který by tady okamžitě hlásal možná nějaké ty double digits, ale posmutněným tónem, protože tohle jsou double digits na straně, které úplně jsme vidět nechtěli. Sinners v tuhle chvíli ztrácí rozdílem dvou kol a budou se muset etablovat znovu za teroristickou stranu v tomhle kole. V tomhle plném nákupu věřme, že konečně doprovodí hříšnici. Obrovský humbuk, co se nákupu týče, i získaným kolem. Bohužel nepříjemný molotov, který prozradí Zetka. Ten tam sice nepřišel o žádný život, ale dostal tam tyk tím molotovem, hodně zajímavé. Ale Hades právě díky té soundcue dokázal kill najít a je to tak open už znovu ve prospěch polského Soka týmu Sinners. A právě hříšnici budou muset pracovat v početní nevýhodě, a to i poté, co padá k zemi Šok. Ten tam nebyl připraven na prezenci killara v ladder roomu a jeho proaktivita končila už druhým killem tohoto kola. A vypadá to, že ani s roundem 19. tak Sinners nebudou úplně výsledkové spokojeni. 3v5, ale stálně hratelnou situací. Alespoň můžeme doufat. Můžeme doufat, Bísík, že tady dokáže něco vymyslet z toho konektoru, a tohle je přesně to, o čem jsem mluvil, dvě rychlé hlavy. Jako když luskneš prsty a najednou z toho máme vyrovnanou pozici. Navíc Bísík, říkám, na velice, velice dobrém místě, ze kterého tady může podporovat své kolegy, tahat to na sebe, vytvářet tam prostor, 2v2 po tomhle tom tradu od Oscara. Pořád je to více než hratelné, chce to ale, aby tady Bísík asi udělal tu největší práci. Vypadá to, že Oscar dokonce otáčí směr svého pohybu na ten Bčkový site. Docela dobrý kol, podívej se na to, kde se nachází hráče kontrateroristického celku. Oscar, pokud tam půjde dost sebejistě, tak tam doběhne snad včas. No, je to hodně close, co si budem? Tady Oscar nestihne neplentnout. Ale Oscar tohle nestihne neplentnout, ale Bístík to mezi tím vyzabíjel po svém. A já jsem ani na tohle to nezvládl zareagovat, protože jsem zkrátka jenom sledoval ty tíkající hodinky. Jenomže hráči na end prostě nabili, Bístíkali do krozéru a to kolo bylo zachráněno takhle na poslední moment. Tohle je crazy, a Sinners, kteří to vlastně ani neměli vyhrát, tohle to byla prostě chyba, kterou tam zakolovali. Ale Bístík zachránil celé tohleto kolo. Já už jsem si říkal, že tady v tomhle případě musíš mít ty timingy opravdu hodně detailně načtené, a říkal jsem si, jestli tohle Oscar stihne, tak to bude opravdu něco nesmyslného, protože na časomíře tehdy bylo nějakých 22 vteřin, když začínal svou rotaci, a opravdu na oběhnutí vlastně celé mapy, tak je to hodně limitní čas a nějaké ty 3 vteřinky třeba mu tam k dobru chyběly, ale Bístík opravdu vyždímal časomíru do poslední možné vteřinky. A tady hráči Nine tak trošku pomohli svému soupeři. Samozřejmě neumyslně, ale tam stačilo, aby hráč byl jen možná o kousíček dál a to kolo by skončilo ve prospěch polského celku. Takhle se ale radují Sinners, dostávají se na rozdíl jediného kola a tohle může vlít tu čerstvou krev do žil. To rozhodně, oni ani neví pořádně, jak tohle to sami vyhráli. Teď potřebují ale navázat dalším úspěchem. Bístík, hrdina předchozího kola, si v tom roundu 20. úplně nezahrál. Okamžitě odebraný, je tady ale Šok společně se Zetkem. A dobrý bait, který tady teď exekutnul právě Zetko. Tohle to sežrali Nine i s Navijákem, šli si tam pro ten jeden kill, ale místo toho oba dva zhořili a Šok se na nich smlsnul. 4v3. Dávat pozor na ty zbraně, které se tady ještě nachází. Hades neúspěšný s jeho ránou z VIPa. No a Kyler poslední, ten už je odhalen. A nikdo ho tam nebude chtít asi úplně vyzývat proti tomu VIPu. Ještě rotuje docela dost rychle, bere si tady na poličce zajímavý úhel. Ale už nepomýšlí úplně na to, že by zvrátil průběh tohoto kola. Tím pádem opět budeme mít dorovnáno 10-10. Drama nám stále nekončí.
Nine budou mít problémy s nakupováním a dostaneme se opět do toho nejvyrovnanějšího stavu. A Sinners dostanou skvělou příležitost na to, aby se tady vrátili do vedení. Nezbývá než doufat, že se jim to podaří. To AVPčko samozřejmě bude nepříjemné v rukou Hadese v tom následujícím kole. Stejně jako na Enchantu, tak mu to tady střílí velice dobře. A Minio společně s ním. Ale jedno vypo je něco, na co by Sinners mohli být připraveni. A mohli by se na to dát pozor. A kdybys byl ty hráčem na serveru a tvůj tým opravdu vyrobil takovou to neúmyslnou hrubku, která by tě mohla stát vlastně vítězství i klidně v celém zápase, tak bys asi hodně tloukl do stolu, nebo minimálně u mě by to tak klidně být i mohlo. A samozřejmě Nine si tohle uvědomují, byli strašně blízko tomu případnému úspěchu a odskočení. Na rozdíl hned 3 kol, to by byl katastrofální scénář, teď se ale odehrává na serveru něco úplně jiného. Goofy získává první kill na Shoka, Zetko se Zerem, ale získají těch killů dvojnásobně více. A je to tak 3v4. Z pohledu Nine moment, kdy Ačkový site je kompletně okupován právě polskými reprezentanty. OK, Minion se ještě nachází na shortu, ale Killar společně s KM už tam byli hodně blízko, nicméně v tuhle chvíli C4 roztikána a navíc 40 hráčů Sinners naživu. Tohle vypadá, že bude situace, která nebude mít úspěšného řešení pro tým hající tu counterteroristickou stranu, naopak hříšníci z šátky přes obličej si dojdou pro 11. kolo. A tohle znamená opravdu hodně dobrý výzor do toho pokračování celé mapy. Velice dobré, velice podstatné kolo, které si teď hříšníci připíšou. Killer stále s VIPem a v dalším kole už to bude nějakým způsobem podpořené dalšími zbraněmi. 11, ale tam Sinners, jak jsem říkal, jdou do toho vedení, které budou chtít ještě navýšit. Doufejme tedy, že se to i podaří. Teď je ten čas, kdy opět můžete trošku zaspamovat chat a ukázat nějaké to fandění naší české organizaci, bydlící v Liberci. A snad se zadaří, ty zbraně tam na to jsou, potenciál je obrovský, chce to tu druhou mapu získat, poslat to na Decider, na Vertigu. Teď je na to ta ideální příležitost, 22. kolo. Jasná převaha, co se nákupu týče. A Sinners ti hned ze začátku ve větším počtu míří před ten Bčkový site, pouze Zero, to se tady nachází předáčkem, aby nějak kontroloval celou situaci tam. Ale zbytek v underpassu, v apartmánech. Teď už se i Beastík dostává na top mid a ve výsledku to vypadá, jakože tady tou původní myšlenkou byl nějaký Ačkový split skrze ten mid. No, teď tam hráči Sinners zjistili info o jednom z hráčů v konektoru. Zetko navíc našel dobře hlavu Hadese na tom shortu. A jediná primární zbraň, kterou měli hráči na jedno ze svých náručích, tak na malou chvíli si okusila, jaké je to být na zemi. Ještě předtím, než ji sebral do svých náručí Goofy, ale jako by to bylo prokleté AVPčko. I Goofy totiž okamžitě padnul k zemi a tohle už je 5v3, kterou tady mají Sinners jako na talíři. Minioka a Killer, to jsou ta 3 jména, která ještě budou chtít zdorovat z té druhé strany. Ale Sinners to dobře čtou a věří tomu svému úsudku a správnému rozhodnutí postupu na B. Protože tohle je recept, který by jim měl přinést to 11. kolo. Shock, znovu sympatická hlava i na mě. Oscar potvrzuje na Killara. Zero, který tady celou dobu chilloval na té spawnu, tak veme poslední kill tohohle kola. A Sinners jsou opravdu na 12. A když si vzpomeneme na ten moment, který celý tenhle comeback dokázal odstartovat, tak je to něco neskutečného. Jo, hlavně aby ten comeback ještě vydržel pořád. Je to nejednoduchá, nejkrátká cesta, která je tu a která tu stojí před Sinners. 12-10 a 4 body ještě zbývají. Zetko tady bude chtít rychle boostovat Oscara na to, aby tady třeba získal nějaký ten úvodní kill, jenomže Molotov mu tam zabrání ve vizi a tím pádem Oscar ani nezareagoval na toho hráče, který tam probíhal. Dobré hečko ze strany oponentů, 67 a 60 životů, rozhodně neúplně příjemné otevření do tohletoho kola.
z našeho pohledu. No ale ta smyčka kolem máčka se utahuje. Kdy tady bude chtít sklapnout ta pas, kdy budou chtít být rozházeny ty granáty, to zjistíme za chvíli. Smoke do okna, nám teď padá Beastík. Se jakož to in-game leader přesouvá na tu háčkovou stranu. Tady Aleký je tady, Hades, jaký pokračuje s takovýmhle spray transferem. Tohle to bylo insane a uzavřelo to veškeré šance na zisk tohletoho kola pro Sinners. 40 hráčů nestačila na jednoho jediného. V tuhle tu chvíli to velký, který tam pozastavil jakýkoliv postup dál. No jak rychle nám to kolo začalo, tak rychle skončilo a tak rychle začíná další následující kolo 24. Opět full buy, opět Oscar s VIPem. Jakoby nic, jakoby jsme se prostě jenom teleportovali o kolo dál a vůbec nic se nezměnilo. Tentokrát to ale nebude háčkový site. A pravděpodobně to Sinners zahrají trošičku s větším respektem a trošku pomalej. Oscar na midu okamžitě dropuje, Zetko sice tradí, ale Goofy se ozývá hned na to. No a zase, to je tím pádem CT strana, která je tady ve výhodě. No a netypicky, Hades, kterého jsme viděli misnout, to je velká úleva. No, teď ještě pozor na Goofyho, který je tady připraven na Bčkovém sajtu na případný postup Šoka. Teď už získal tu informaci. Šok se zkoušel alespoň drobně pomoci tím výstřelem pod svém dropu, ale Goofy tohle všechno moc dobře četl. Ten kill nakonec získává ve svůj prospěch a Beastík se Zerem teď budou muset živit šance týmu Sinners na to odražení možného srovnání ze strany týmu Nine. Jednokolové manko, ve kterém se aktuálně polská strana nachází, tak to vypadá, že bude co nevidět vysmizíkováno i tak, ale ještě není všem dnům konec, ty šance stále ještě i na úspěch v rámci kola 24. jsou. Přeci jen Zero s Beastíkem už tady společně vymysleli 29 killů, tak věřme, že ty své konta, co se úspěšných soubojů týče, ještě dokáží alespoň drobně vyvůstit. Zero volí postup palácem a vypadá to, že Beastie Gay bude následovat s tím AVPčkem, si ještě kontroluje případně prostor před rampou. Tam se nikdo z jeho oponentů nenachází, ale bude třeba co nevidět prorazit, anebo usejvovat. To je taky možnost, ke které to vypadá, že se nakonec hráči Sinners odhodlají. A nebo ne. No. Dobrý, tohle je safe, tohle je safe. Já už jsem si říkal, když šli kluci spolu dopředu, co tam vlastně vymyslí. Ale toho času bylo příliš málo. Tak, tak, to bylo hodně riskantní rozhodnutí, zvlášť s tím, že Beastík prostě držel Vipo. Tak nevím, co by tam v tom sajtu hledali, to by muselo být všechno perfektně clean. A to by s největší pravděpodobností nebylo 12-12. Ten zápas prostě nikdy nemůže být jednoduchý, když máme na serveru Sinners. Byl by hřích nechat to až moc jednoduché pro fanoušky. A málo infarktů. Takže opět, full buy versus full buy, ekonomika se ale krátí, Sinners ty penízky pomalu, ale jistě dochází. Tohle to je další příležitost na to urvat to kolo a přiblížit se výhře na mapě Mirage a posunout to do toho Decideru. Bylo by to pro Sinners rozhodně příjemné a jednoznačně to, co potřebují, pokud chtějí pokračovat. Season 17 Conference. Hezky tady Zero otevírá proti Kyovi, tím by mohl možná vyvolat i nějakou tu menší rotaci. Podívej se na pohyb Killara, ten se rozhodně stahuje více k tomu marketu na Bčkovém sajtu. Zatím k tomu nemá nějaký větší důvod, ale tamka, že třeba tam by se Sinners chtěli vydat. Teď už si myslím, že ta reakce přijde, určitě je Šok, který získává další kill, háže tady spoustu dalších utility. Sinners to pomalu otáží přes ten T-spawn, pořád ale nikam nespěchají, jsou si vědomi toho, že mají něco málo pod minutu, takže ještě je tu nějaký čas, který mohou využít. Hlavně pomalu, ale jistě, aby se dostali do toho sajtu. Hráče mají na všech správných pozicích, je jenom na nich, kdy vyskáčí ze všech různých směrů a pokusí se tam skřípnout ty dva hráče na háčkovém plantu. Ej, Killar bohužel odchytává Šoka, který se zkoušel propracovat přes konektor možná směrem do toho háčkového bombsideu. Hades navíc kontroluje palác, ze kterého už možná chtěl dopředu postupovat Zero a Killar stále je
naživu, stále bude dělat problémy. Hey, strefuje! Hodně složitý shot směrem na Beastika, Zero naštěstí našel nějaký ten úspěšný refrakt, ale Iris pokračuje v tom svém řádění, Goofy navíc vychází krsten Smoke, Oscar dobře dokázal na tuto skutečnost zareagovat a teď je to 2v jetička, Iris bohužel trefuje i tenhle wallbang a Zero posledním hráčem naživu. Tak Iris zatím dokázal vyčistit hned dva ze soupisky hráčů, se stále tam tuší Zerovu pozici, teď to zkusí možná s USPčkem. Zero bude muset jít čeknout tu bombu. Ale Hidy se otáčí v nepravý čas a tohle bude kolo do vínka hráčů. Sinners i přes ty porodní komplikace, tak nakonec dobře zahrané a zvládnuté kolo. Ale měl jsem hodně velký strach o to, jak to nakonec dopadne. Mě by strašně zajímalo, co tam dělal potom Hades na tom sajtu. On podle mě byl celou dobu zazoomovaný. Střílel z toho zoomu, hledal bombu zazoomovanou, vystřelil. Potom se podle mě možná i otáčel zazoomovaný, nevím, snažil se tam volkovat. Otáčel se v nepravý moment, ale připadalo mi, kdyby to dělal fakt jako strašně pomalu. Ale ty misy tam byly jako docela jednoznačný a kdyby Hades tolik nemisoval, tak tohleto kolo klidně mohlo skončit v kapse úplně někoho jiného, než byl československý celek. Tady ale po špaláce, podívej se, co tahle ta družina, která tam vyskákala, z této pozice získala. Dva hráči odhalení na rampě, Hades v mezeře mezi smouky odhalil alespoň Zetka, 4v3. Situace, do které se tady si nezprostřílili, tohleto je jasná výhoda, které by tady chtěli využít, Molotov, který padá na ninju, ale tam se nikdo nenachází. A dobré pozičky, navíc Beastik se snaží dostat i na mid, možná za ním půjde konce i Oscar, uvidíme. Tam budou dělat ti dva hráči na té spavnu. Unlucky timing pro Hadese, nakonec tam ale spotnul Beastika, takže si rezumne a potom už dokáže vyhrát, pořád toho času tady ubývá a Nine si teď uvědomují, že už ho tam nebude dostatek na to, aby se dostali bezpečně do toho retakeu a mohli ho uhrát ve svůj prospěch. Takže ne, smůla pro Nine, jsou to Sinners, kteří sbírají 14 v tabulce a to je to jediné, co jsme od nich teď chtěli vidět. Prozatím, samozřejmě, prozatím. V dalším kole to bude zase 15 a stále tlačíme a stále navyšujeme. Díky tomu saveu, tak se Nine stále nevzdávají a stále mají s čím bojovat. No to slovo bezpečně, které si použil v otázce retakeu, tak bylo to důležité, hned dvojice hráčů, tuším Minho a Hades tam byla v červených životech a není se čemu divit, že nakonec zvolili tady radši ten save, Goofy s Kajem tady půjdou prostě do těch diglů, hlavní prim tak bude chtít zahrát, soupisce na ta trojice primárek, ale Sir jsou připraveni, v plné polní. Je tam AVPčko pro Oscara, 40 kalašníků, to minulé kolo bylo zvládnuto opravdu na výbornou. A ty důležité predisplice k zisku 15 jsou aktuálně na straně právě Tomkisových svěřenců. A Nine možná tuší, že už se jim začíná drobně zmina. Pod jejich dolními končetinami tak nějak drolit. Kellar, který ještě doplňuje tu áčkovou defenzívu. Jakoby Nine chtěli opravdu možná zarazit postup směrem gáčku, ale nic takového se na mapě neodehrává. Nicméně je to Goofy, který nachází úvodní hlavu tohoto kola. OK. Poza defaultu dát takovouhle jedničku Zetkovi do konektoru. Pořádně mu vysvětlil, co se sluší a patří, ale teď i šok z druhé strany. Zabíjí právě jednoho z těch nosičů primární zbraně. To je důležitá skutečnost, která může extrémně pomoci. Sinners do zbytku tohle kola. Teď ještě navíc naspotoval i hráče na shortu. Minio aktuálně jediným defenzorem toho bečkového sideu. Tam by si s ním hráči Sinners měli pomoci. A hlavně si s ním poradit. Zero bohužel ten duel prohrává šok, ale na druhé straně mapy urve ten kill na Goofyho. A ty síly, které tam mají hráči na tak už se začínají krátit. Tohle bude poslední dvojice naživu, ale Hades přichází v pravý moment, odchytává znovu hráče s bombou a ještě není všem tom konec, tohle je totiž 10 vteřin na časomíře a podívej se, Oscar bude muset dělat ten play, ale tohle už má Kai přímo na lopatě a tohle kolo už nakonec Sinners bohužel se sladkou 15 nedokončí. Velká smůla pro Šoka, já jsem ho pochválil v průběhu za ty 4 killy, si tu pochvalu jednoznačně zasloužil, ale Sinners jako celek už nikoliv. No a to kolo, tam nakonec nepadlo, Oscar, ten nejhorší moment, přistižen dozad, tím pádem bombplant nemohl přijít a času nezbyl dostatek, 14-13, taktická pauza, 3 ze 4,
využitá jejich soupeři. No a všichni fanoušci teď pravděpodobně prochází už několikátou zástavou srdce v průběhu tohoto utkání, teď to bude ale ještě o poznání citelnější. Vzhledem k tomu, v jakém výsledku, v jakém scorelineu se teď nacházíme. Ještě jednou, 14-13 Sinners mají stále k dispozici téměř vše, co potřebují, až tedy na Zetka s Beastíkem. To vypadá u trojice hráčů, to vypadá jako naprosto perfektní nákup, a pak tady máš, okej, okay, Zetko tam ještě zvednul Kalacha, a pak tam máš Beastíka prostě jenom s Deaglem a utilitkama, což jako in-game leader, když support samozřejmě potřebuje ze všeho nejvíc. Bohužel tyhle ty flashe, ani ten smoke nezafungoval, mám pocit, že měl padnout do okna, nepadnul. Takže trošičku zaváhání, podání Sinners, kdo ví. 4v3 pro 9 a tohle to nevypadá moc dobře, Beastík by tam potřeboval urvat nějakou tu zbraň. A taky, že ji na té zemi našel. Zbraň našel, ale teď ji musí hlavně přetavit v nějaký úspěšný kill. 3v4 samozřejmě hratelná situace s nějakou tou minutou a 10 vteřinami právě na času míře, tak se Šok jako první odhodlá k postupu směrem do Bčkového sideu, na kterém se nachází pouze jediný oponent. Je to killer, který tuhle celou situaci střeží z backsideu a znovu vidíme hlavní koncentraci hráčů týmu 9 kolem toho midu. Ještě na shortu, je tam tedy v permanenci připravený Goofy, ale právě na tom bečkový slatu pouze jediný hráč. 4 ku 3 resolution sice zahrála ve prospěch Killara, ale ten nakonec svůj duel nevyhrává, ovšem Minio s Goofym každý berou po jednom killu. Šok. Bohužel tady už Beastíkovi nepomůže a tomu nepomůže už vůbec nic, možná svěcená voda, která by i dokázala vzbudit z mrtvých, ale Goofy na shortu byl bohužel na cíli Sebastiana Daňa a vidíme znovu smírný stav 14-14, znovu vyrovnané skóre, které nám svítí v horní části obrazovky a Sinners, kteří nemají do 29. kola žádný nákup. Vůbec nic, zase se to láme úplně v poslední momenty a nevypadá to teď příliš růžově, kejháže navíc, obrovské hečko přímo do toho midu, pardon, pitu, a podívej se, jaký damage to způsobilo a jaký damage ještě způsobí ty zbraně v rukou polských hráčů. 15-14, není to asi výsledek, který bychom úplně predikovali. Sinners mají možnost tohleto celé poslat do overtimeu. Bude to ale náročné, ne však tak náročné, jako bylo to předchozí kolo. Předchozí kolo bylo bez šance, tady je ta šance veliká. Dvě AVPčka, které jsou proti nim, Minio a Hades, ty dva nejlépe střílející hráči, drží ty nejsilnější zbraně ve hře vůbec. Ačkoliv po nerfu stále je to instakill kamkoliv do těla. Čok rychle skáče na ten mid, snaží se tady odhalit někoho, kdo by se nedal úplně pozor. Hades ale spotnul Šoka, stejně tak jako on jeho. Oscar přes ten smoke, ten se toho nebojí, pošle tam spray, zabije ale Hades se naspátek. Minio se taktéž zapojí do těchto těch soubojů a 30. kolo jsou opravdu jatká rychlá přestřelka tam a zpátky. 4v3 však favorizuje CTčka. Minio spotnul Zetka, který se tady dostává do zad, Killar už se na to dá pozor a tohle to je veliká škoda, že se tam Zetko nedokázal dostat čas. Dva hráči zůstávají, je to Beastík a Oscar, in-game lídra, nejnovější posila. Staronový hráč. Sestavy Sinners, momentálně z 21 killy. A Beastík na 13, který společně volí cestu skrze underpass. Ještě se vypustí do okna, to je zase faktor překvapení, který by tady mohl hrát důležitou roli, času je tu pořád dostatek. Chce to jenom najít ty killy, chce to najít nějakou skulinu v té defenzívě, které dokážeš zneužít a přetavíš ji. V jedno kolo, to jedno kolo tady stačí, ale Oscar byl odchycený dozad, na Kaje si tam nikdo pozor nedal. A Beastík musí být hrdinou pro Team Sinners, který to pošle do prodloužení. Sám, 1v4, ale je to Kaje, který ho stop midu dokáže usmrtit. No a tím pádem celá výprava týmu Sinners Esports v rámci ESL Pro League Season 17 conference bohužel končí. Obrovská škoda. Nedá se nic dělat. Obrovská škoda, už jsme to tam, troufám si říci, viděli takřka všichni, že se povede uspět i proti tomuto soupeři. Nakonec se nic takového nestalo a Sinners tedy končí v rámci celého tohoto turné. Další přenosy v rámci konferenční části ESL Pro League Season 17 už tedy na tomto kanálu bohužel neuvidíte.
troufali jsme si odhadnout, že třeba se SNS dostanou v téhle soutěži dál, bohužel jejich cesta končí už po dvou zápasech, v tom prvním nejprve nestačili na Falcons poměrem 1-2, v tom druhém bohužel nyní dnes padají právě spolu se stavou týmu Nine. Straty ale z naší strany, jak se tak koukám, už to asi bude všechno a nezbývá nám nic jiného, než se s našimi diváky jen a pouze rozloučit. Tak byl to rozhodně zajímavý zápas do posledních chvil, co by to bylo samozřejmě za Sinners match, kdybychom neviděli výsledek 16-14, bohužel to ale dnes nedopadlo úspěšně pro nás a tak jsme se tedy se Sinners rozloučili v rámci tohletoho turnaje. Není třeba ale zoufat, protože určitě Sinners uvidíme fakt si zase zpátky z tohletoho turnaje, to je to i pro naše Playzone vysílání všechno. Koty, já ti moc děkuju tím pádem za KuCast. No a budu se těšit zase na nějakou další spolupráci jak s Playzonou, CSL, s tebou. No a budu se těšit i na vás diváky, kteří jste dneska Sinners podporovali a podporovali především československý Counter-Strike zahraničí. Je to tak, Straty, děkuji tobě samozřejmě všem divákům za to, že jste tady byli. No a teď si užijte samozřejmě i případné vysílání FIFA na našem hlavním kanále Playzone.cz, protože Hyundai Mercher ve FIFA 23 pokračuje svou další kvalifikací, tak určitě tam běžte kluky podpořit. Mějte se hezky a příjemný zbytek večera. Dobrou noc.